Tak já vás tady všichni vítám za přednášku IKU. Je to poslední akce v tomto akademickém roce. Byl bych moc rád, kdybychom tady otevřeli všechny ošemetní a tíživý témata politické scény v České republice a vůbec celkově celé společnosti. Nyní vám představuju a hodně přivítám redaktora a šéfredaktora magazínu Respekt, Erika Taberiho. Já jsem se tady připravil citaci z vaší knihy, který vlastně máte to ocenění. Žijeme v době, kdy jeden lživý příspěvek na Twitteru či Facebooku má větší dosah než systematická práce investigativních novinářů. Posilují populisté, kteří sbírají body kritikou establishmentu, když sami mají z vlastního elitního postavení dlouhodobý prospěch. Výdobytky demokracie jako svoboda slova či nezávislost médií jsou necelých 30 let po listopadu 89 zpochybňovány. Co děláte? Tak dobrý den, děkuji za pozvání. Já bych řekl, že pokud to beru čistě nejdřív jako profesně, tak novináři zažívají vlastně v mnoha ohledech velice zajímavé a v něčem samozřejmě i znejisťující období, kdy protože vlastně naším jediným nástrojem je slovo a síla slova, důvěra v slovo, důvěra v to, že se snažíte popisovat nějakou realitu, samozřejmě na základě nějakých faktů a tak dále. A my jsme se ale dostali vlastně zejména za ty poslední dva roky do období, kdy se zdá, že vlastně všechno je zpochybněné, a ničemu se vlastně úplně důvěřovat nemá. A naopak vlastně jako kdyby větší i ocenění se dostávalo lži nebo manipulaci, i když se prokáže, že to je lež nebo manipulace, protože se říká, že to je v zájmu jakoby lidu. Případně takové to ostřílené, co jsme si původně, jsme si z toho dělali jako novináři legraci a pak se to začalo opravdu používat jako skutečný argument, to znamená, jako není to pravda, ale mohla by být. A to je sféra, kde vlastně ta naše profese končí, protože my nemáme nic jiného, než vztah s tou veřejností, který je dán vlastně na základě nějaké elementární důvěry. A vlastně to, co vy jste jako teď citoval, si myslím, že nebo z mého pohledu je to důležitý moment, který zasahuje téměř jakoukoliv složku společnosti nebo jakýkoliv problém, který řešíme. Vy nemůžete být dobrým kontrolorem těch mocných, tím, že budete odhalovat jejich kauzy, chyby, když ta veřejnost si myslí, že cokoliv, co napíšete o jejich politickém idolu, je prostě lež, protože ten idol říká těm svým stoupencům, to je všechno lež. A to samé, ať už mluvíte o jak nebo píšete o jakémkoliv problému, který se týká životního prostředí, který se týká fungování měst nebo já nevím čeho všeho. Když tam není tenhle ten vztah, pojďme, že potřebujeme informace, potřebujeme nějaké ověřené informace a že není nejdůležitějším kritériem to, že slyšíme to, co slyšet chceme, tak pokud tohle to jakoby není, tak se ta společnost podle mě rozpadá a i velice brzo jí hrozí, že nebude svobodná, protože ta kontrola a ta debata je jediný korektiv, jaký máme, protože nemůžeme používat násilí, nemůžeme používat represivní složky a tak dále. Takže v tomhle tom ohledu ano, je to podle mě jako téma číslo jedna a je to téma, kterému podle mě jako v té první linii se mají snažit čelit novináři a vysvětlovat a obhajovat a snažit se samozřejmě dělat tu práci co nejlépe, aby o to víc vytanul jakoby rozdíl mezi manipulací, dezinformací, alternativními weby a tak dále a kvalitní ověřenou žurnalistikou, která je samozřejmě také plná chyb a nedostatků. Nicméně ty chyby a nedostatky vyplývají z toho, že to je lidské dílo, nikoliv ze záměru. A ta vaše kniha teda to je o tom, to, co teda slyšet nechceme? Ta moje knížka je takovým jakoby pokusem zkusit zachytit nějaká témata a východiska, na která jsme začali podle mě zapomínat.
A je to od právě toho, co jsem teď popisoval, jak je, jsou důležité jakoby informace, ověřené informace. Je to vztah k politice, která teď má stát na základě nějaké otevřenosti, ale zároveň jako kritického myšlení, nevzývání neustále nějakých spasitelů, k čemuž jako hodně jakoby inklinujeme. A cílené rozdělování té společnosti. Protože když se člověk podívá do té naší historie, tak vlastně tam vidí, kolik těch momentů jako skončilo velice špatně ve chvíli, kdy jsme se začali chovat tak, jak se chováme, nebo začínáme chovat teď. Takže já to beru jako, nebo ta ambice té knížky byla upozornit na nějaké jevy, které mají v sobě nějaká rizika a na to, kam to může vést, na příkladech teda z té minulosti, plus co bychom tady měli dělat, nebo případně teda čemu se vyhnout. Já se zeptám teďka, je tady někdo, kdo to četl, Opuštěnou společnost? Tak třeba vy, co si o ní myslíte? Já si myslím, že to je knížka, která mě osobně aspoň z velké části otevřela obzory, protože v těch věcech jsem vůbec neměl tušení. Teda přiznám, jsem to četl asi před rokem. Před dlouhou dobou se úplně nepamatuju v souvislosti. Ale pro mě to bylo určitě obohacující čtení a jsem to rád. Děkuju. Já jenom vlastně jakoby ten můj jakoby záměr, nebo ten důvod, jeden z těch důvodů, proč jsem to vlastně začal psát, je, že třeba díky té své profesi člověk vidí, že my vlastně za těch 30 let, bohužel, jsme si vlastně třeba vůbec nevypěstovali, nebo jsme ani vlastně nezahájili nějaké nastavení jako debaty právě třeba o těch moderních dějinách, tak, aby jsme v nich hledali jako rozhodně ne. Prostě ta historie nikdy nefunguje tak, jako že teď víme, jak se zachovat dneska. Ale prostě jako nějaké varování nebo poučení. A já vlastně, to je jako fakt strašně zajímavé, že když se člověk baví s téměř jakoukoliv generací, tak vlastně říká, jak cítí, že prostě ať už ve školách, ve veřejném prostoru, v médiích, se o spoustě těch témat vlastně jakoby vůbec nereferuje. A jeden vlastně, opravdu jsem to až tak úplně jako by nečekal, jako nejčastější reakce na tu knížku byla od čtenářů, jako řekněme, spíš jako gymnazistů, nebo jako v toho věku, jako gymnázia, kdy jako mi píší právě, že třeba jako ve škole o těch tématech těch moderních dějin jako vůbec nemluví, vůbec. A nebo někdo, že jako tu a tam to jako trochu naťuknou. A já se potom bavím s těmi učiteli, tak oni často zmiňují, že by třeba i rádi, ale že mnohdy na to reagují celkem problematicky rodiče, že nechtějí, prostě, že mají strach, že to bude nějaká ideologická jako nalejvárna. Potažmo potom třeba i ty ředitele se bojí nějakých kontroverzí. Ve chvíli samozřejmě těch posledních dvou let, kdy se zdá, že téměř jakákoliv debata je okamžitě hned dopředu označená za nějaký komplot, tak je to dokonce ještě slabší v tomto ohledu, než to bývalo. Takže jako ta knížka, nebo ty respektive ty reakce na ní, mi jako znova připomněly, že tohle je opravdu jako velké téma pro Česko, protože ta znalost těch dějin, toho místa, kde jsme, jako význam a nějakých dobrých vztahů s jinými zeměmi, proč to způsobí, když to tak není, nějaká forma chování, právě i jak je důležitá kontrola těch mocných, jak vždycky se lhává to očekávání, že jeden je nějaký politik, ať už jeho jméno je jakékoliv, nás může zachránit. To všechno nám ukazuje, že to je prostě chyba. A my ji opakujeme znova. A podle mě je to jako právě jeden z těch důvodů je, že prostě tu minulost neznáme. Určitě, ptejte se. Proč to povídáte? Mě to připomnělo knížku Timothy Snydera Tyranny. O čem mluvíte? No, vlastně já bych řekl, že my jsme měli jako velice podobnou motivaci, proč tu knížku napsat, akorát, že samozřejmě každý úplně z jiné perspektivy, protože ona, byť vyšla, ta jeho knížka vyšla i v jiných zemích, včetně jakoby Česka, tak je na ní jako velmi znát, že je pro amerického čtenáře, protože tam se vysvětluje téměř vůbec jako základní termíny, jako třeba vysvětlovat
někomu v Evropě, že potřebuje pas a k čemu ten pas je, je samozřejmě, jako, my to velice dobře víme. Nebo že vůbec jako demokracie není navždy, protože Američani si myslí, že je navždy. Jako oni asi nikdy nezažili, že by byla ohrožení, a proto spousta těch lidí je překvapená. Já mám v Americe dost přátel, a když se bavíme o té politice, tak jako skoro všichni říkají, že jako tu politiku, takže by chtěli vidět, jak to funguje nějak detailně. Prostě se předtím vůbec nezajímali. Chodili volit, ale to bylo tak všechno. A věděli, že když volí demokrata nebo republikána, tak je to jedno, protože pořád to bude demokrat, jako demokrat s malým d. A to se trochu změnilo, takže teď najednou jako zjišťujou, jako studujou. Já už, když jsem tam byl jako před volbama, a tak jsme se bavili o tom, kdo může vyhrát, tak já jsem říkal, že může vyhrát Trump. Ne, že bych to předpovídal, ale z naší zkušenosti, že všechno, co může dopadnout špatně, dopadne špatně, jsem je na to připravoval a tam jako vůbec nebylo ani náznak té představy, že by mohl Trump vyhrát. Takže v tomhle ohledu ty knížky bych řekl, že měly podobný impuls, proč mají vzniknout, jenom míří na jiného čtenáře. A taky zároveň, že vlastně ten základ těch bodů, které on měl, on je původně napsal na Facebook jenom, a z toho Facebooku já je i cituju v té své knižce. A to jsou trochu jinší body potom, než jsou v té knize, kde on to jakoby rozpracoval a tam už trochu se snažil víc být jako tím univerzálním autorem, protože bylo jasné, že to rezonuje i v jiných zemích. Takže jsi se třeba inspiroval tuhle knižkou? Já bych neřekl úplně inspiroval. Mě nejdřív, když vyšla, tak mě to trochu vylekalo, protože jsem si říkal, jako jestli nejdu úplně jako stejným směrem, ale já se držím hodně vlastně těch českých reálií. Tam spíš asi člověka jakoby utvrdilo vědomí, že asi to má smysl tu knížku napsat, o čemž, že asi každý autor tak trochu pochybuje o tom, má to smysl, je to něco, co té společnosti nějakým způsobem může posloužit, a tohle byl jako rozhodně jeden z impulzů, že to ten smysl má. Že to změní opravdu pohled třeba voleb nebo takhle ta vaše knížka? No tak takhle já nepřemýšlím, nemůžu přemýšlet o ničem, už z toho důvodu, že bych nenapsal ani slovo. To najednou jako vlastně na sebe berete takový jakoby nějakou větší nálož. Já vlastně moje ambice při psaní čehokoliv je jakoby snažit se pomáhat s znalostí nějakých věcí. Já už jsem to jako i párkrát říkal, já jsem zastánce toho, že čím víc víme, co nás trápí, tak je to jako, když jste nemocný, prostě v tu chvíli jste schopen udělat diagnózu a začít se léčit. Potom to léčení už je další krok a je na někom jiným než na mě. Já vlastně mám jenom tu ambici pomáhat v té orientaci a nabízet informace, případně někdy nějakou interpretaci a doufat, že to ty lidi zaujme k tomu, aby třeba dál si něco zjišťovali. To je pro mě úplně nejlepší reakce na jakoukoliv, ať už článek v Respektu nebo na tu knížku, protože žádný text vám nedá jako kompletní obraz reality. Všechno to je puzzle prostě, že se vám sbírá ten obraz toho světa na základě informací, které sbíráme. Takže já to svoji práci beru jako jeden z těch jeden jako ze skládaček, nebo z dílku té skládačky. Nicméně, ano, já jsem chtěl a oslovil Paseku tehdy jako s celkem šibeničním termínem, že chci, aby to vyšlo v půlce srpna, aby to bylo co nejdřív před volbami, s tím, že jsem si říkal, že bude určitě dost lidí, kteří se budou klást nějaké otázky, které budou moct jakoby zajímat se souvislostí s těmi volbami. Což se podle mě stalo, protože jako ten zájem o tu knihu přečil všechny naše očekávání, i Paseky, i moje, a většinou v létě se knihy moc nevydávají. A vlastně ta knížka, nebo to, jako to, ten první výtisk, ten byl, myslím, že za týden vlastně kompletně pryč, což se v létě jako stává zřídka. A obecně knihy o politice se skoro vůbec neprodávají. Takže tady bylo vidět, že ta knížka si kladla otázky, které si podle mě kladla i část té společnosti. Nebo pořád klade. Já jsem si tady našel, že jste napsal 1835 článků. Tak je to, řekněme, nadprůměr nebo průměr s ostatníma novinářem z Respektu. 1835.
No, já nevím. Tak já to vlastně nedokážu, jako už to asi není málo, tak jenom v respektu jsem 21. rok, takže to už, kolik je vám let? 24. No, tak to je skoro, jak jste starý. Což by mě asi měl uronit trochu slzu, že stárnu. Ale jako, takže asi to nebude úplně málo, ale mě nedokážu úplně spočítat, jestli to je průměr nebo nadprůměr, tak já jsem to jako nikdy o tom nepřemýšlel. Nicméně jako je pravda, že velká část šéfredaktorů nepíše vůbec. Protože ono je to docela jakoby náročně skloubit jako vedení té redakce a psaní. Nicméně, já kdybych si měl vybrat mezi šéfredaktorováním bez psaní a psaní, tak vždycky zvolím psaní. Protože to je jako vlastně to, co mě baví úplně nejvíc. Takže já to jako kombinuju, což je někdy jako složitý, náročný, ale bez toho psaní bych jako rozhodně být nemohl. A jaký máte třeba plán, když děláte tu investigativní žurnalistiku? Připravujete se předtím nějak, nebo už máte třeba dopředu teďka třeba 10 plánů, co chcete jako zjistit? Jak u čeho? Zrovna třeba ta investigativní novinařina je strašně zajímavá v tom, že jako mnohdy vůbec netušíte, co vám padne do ruky. Myslím, že na podzim by měla mému kolegovi Jardovi Spurnému, což je podle mě člověk, který de facto zakládal investigativní novinařinu v České republice, tak vyjde taková knížka, která se hodně vlastně té jeho práci věnuje. Tam myslím si, že dostanete spoustu odpovědí na tu vaši otázku. A tam se taky jako dozvíte, že vlastně třeba velmi důležitá věc se vám stane tak, že, nebo informace, že o něčem píšete třeba roky a tím, že o tom tématu píšete, tak si vás všimne někdo, nebo si k vám vybuduje důvěru někdo, kdo je svědkem nebo pracuje prostě v nějakém úřadu a ví, že se tam děje prostě nějaká skandální věc a přinese vám prostě potom nějaké jakoby podklady, na základě kterých potom vy začnete pracovat a dál. Takže vlastně to kombinace náhody a trpělivé práce, to, že prostě lidé už vědí, že se tomu nějakým způsobem věnujete. A pak je samozřejmě celá řada jiných věcí, kdy víte, že máte nějaké jevy, které se v té společnosti dějí, a bylo by dobré jim jako přijít na kloub, takže na nich cíleně pracujete a někdy se vám to podaří a někdy ne. Teďka to v pláně? No to vám neřeknu. To samozřejmě jako té investigativy jako říkat nejde, ale je to celá řada věcí, které se týkají vlastně, vy jste se z velkou částí, podle mě, kdybyste se jako zamyslel, co by vás zajímalo, co se v té společnosti děje nebo neděje, anebo proč se to děje, tak bych odhalil, že s velkou pravděpodobností budete mít stejné úvahy jako my, jenom my budeme zkoušet zjišťovat, jestli víme, jak na to jít. Je opravdu celá řada témat, o kterých víme, že bychom je měli udělat, ale prostě vůbec se nám nedaří tam od někud dostat a to je vlastně potom to nejtěžší. A najímáte si třeba detektivy? Ne. To nejde. Vlastně vůbec nevím, jestli to někdo takhle vůbec dělá v Česku, ale jako najímat si externího detektiva, tam riskujete strašně moc věcí, jako nemáte ho pod kontrolou, nevíte, jestli nešel za někým, ať mu dá víc, že nám bude dávat prostě nějaké zkreslené informace. My vždycky Respekt hodně staví na vlastní práci. Taky máte spoustu redakcí, které jsou třeba jako hodně pidi, je to pár lidí a ty texty si víceméně jenom jakoby kupují. My to máme naopak. My se snažíme mít to trochu větší, byť to trochu na české poměry větší redakci a dělat si to vlastní cestou a vlastními silami. Tak já se tam. Tady je to jedna z nejnákladnějších činností obecně redakce a druhý dotaz je, jak se tváříte na to, že postupně Janek Kroupa a tyhle mají malý prostor, respektive musí do Českého rozhlasu. A protože si pamatujeme Mladou frontu, Slomková, Kubík a tyhle všechno a jak to dopadlo? No, ten prostor se jako mění ve strašně moc jakoby rozměrech. Já si pamatuju, že strašně dlouho
tady byli samozřejmě jakoby víc, ale my jsme se vždycky jako Respekt přetahovali s Mladou frontou, dnes o to, jako kdo bude mít nějakou lepší kauzu, větší odhalení, s tím, že samozřejmě jako asi na body vedli oni, protože vždycky ten deník má větší sílu, ale těch kauz vlastně je, co ty dva tituly, jenom tyhle dva tituly, jako odhalili strašně moc, je to nebývalý. Ale vlastně ten prostor se zmenšuje a on se začal trochu zmenšovat teda ještě před příchodem Andreje Babiše a ten důvod, proč se vlastně začal zmenšovat, jste zmínili vy, ta investigativní novinařina je opravdu strašně drahá. Jako představte si, že jako u velké kauzy vy musíte prostě někoho jako vyjmout z toho týmu, kdo nic jiného třeba nedělá a pracuje někdy týdny, někdy měsíce na jedné kauze. To znamená, vy ho platíte a nic z toho ty měsíce vlastně jako nemáte. To je jedna věc. Druhá věc je, že tím riskujete spoustu žalob, tahanic, složitostí, což je druhý problém. A třetí, bohužel, nečekaný, že Češi o to nemají moc zájem. Protože investigativní kauzy, třeba i na titulních stranách jako novin nebo časopisů, už před lety prostě najednou vedly k nižším prodejům, místo toho, aby vedly k vyšším prodejům. Což třeba ještě jako 90. na konci 90. na začátku 0. let nebylo, tam to bylo úplně naopak. A já myslím, že trochu lhostejnost té společnosti, taky představa, že prostě když jako se rozkrádají 100 miliony, tak to nic není, miliarda, tak to už bylo, dvě, tak to tak nic moc, tak přijďte, až bude 100 miliard, a podle mě už ani těch 100 miliard by někoho moc jako nezvedlo ze židle. Takže jakoby jenom popisu jako další jev. A pak samozřejmě přišla teda rána do hlavy a to byl vstup Andreje Babiše do médií, kde jako z Mladé fronty dnes bohužel prostě z zásadního investigativního titulu za poslední dva roky, kdybychom měli společně vyjmenovat nějakou kauzu, myslím, že bychom ji moc jako nenašli takovou jako fakt velkou a zásadní. Takže v tomhle tom je ta společnost prostě ochuzená o nějakou sílu a nevěřím moc tomu, jako že by se to v blízké budoucnosti měnilo. Chci tady poděkovat kolegovi, aby se ostatní inspirovali, přesně jako také dráme, abyste se mohli pak zeptat cokoliv a pobavit se tady s Nikatavým. Tak nějaký další dotaz? Že jsme možná jakoby, že se těm lidem říkalo, že mají právo na neskorumpovaní politiky, ale neříkalo se jim, že mají povinnost pro to něco udělat, aby skorumpovaní nebyly. Že si prostě mysleli, že se to jako udělá samo, nebo že to udělají za mě ty novináři, nebo že každá kapka asi, já nevím, zjistit, co se na magistrátu děje, jaký bod se projednává, jeden člověk by si vzal jeden bod, No já si myslím, že náš přístup jako k politice, který se opakuje, že my furt hledáme tu zkratku. A to znamená nepostupné učení se, nebo to, co vy říkáte, jakoby zapojování se širší části společnosti, ale pořád doufáme, že přijde ten jeden alfa samec, který to jako vyřeší. A teď pro spoustu lidí je ten alfa samec prostě Andrej Babiš, nepochybně za nevím, pár let to bude prostě jiný alfa samec, mám teda jako obavu. A to rozložení jako té aktivity na tu širší část společnosti já moc jakoby neočekávám. My vždycky někomu jako vyčítáme, alebo očekáváme, že to udělá někdo jakoby jiný. Mě před pár dny zastavil na ulici takový pán, který mi začal říkat, jak je u nás jako zkorumpované soudnictví, on teda evidentně hlavně mluvil o začátku 90. let, kde byl, divil se, že byl odsouzen za to, že soudkyně řekl, že je, a teď padla slova, která nezopakuju, a těžko se mohl teda divit, že bude odsouzen, ale to jsem jako nerozebíral. Nicméně, jako ta jeho pointa toho sdělení byla, že kdyby média napsala, že se tu v justici dějí takovéhle věci, takže by přišla změna. Tak jsem mu vysvětloval, že se o tom popsali jako stohy papíru, ale že prostě jako média s tím nic nemohou jakoby udělat, pokud na to není nějaká reakce i té širší společnosti. A
jako to vůbec vlastně jako nebral, takže skončilo to, že jsme se loučili, že mi znova řekl, že kdyby jsme napsali o tom, a tam jako z toho, a těch reakcí jako je spousta, a z toho člověk jakoby pochopí, že my tak čekáme, že to jako udělá někdo jiný, ale ten někdo jiný jako nemá tu pravomoc, jako třeba novináři nemůžou nikoho zavírat naštěstí do vězení, rozhodovat o tom, kdo kolik dostane let a tak dále. Takže já v tomhle tom vidím jako to hledání prostě té zkratky místo toho, aby jsme se pokoušeli prostě nějakým postupným, byť jako ono se to na mnoha aspektech samozřejmě děje, ale třeba u té vrcholné politiky si myslím, že mnohem méně, tak prostě chceme, ať to za nás někdo vyřeší, hlavně ať se o to nemusíme starat my sami. Do další. Čiže to zajímalo váš názor na české školství a s ohledem třeba na státní maturity. No já předesílám to, že teda nejsem jakoby expert, píšem o ně hodně, u nás o tom jak vlastně nejvíc píše kolega Švehla nebo Hanka Čápová. Já mám, nebo moje zkušenost je, že my pořád jako víc oceňujeme to, co já už bych jako neoceňoval, nebo nevidím v tom takový jako předpoklad, a to je spousta těch dat a takové to biflování místo toho, aby se víc rozvíjelo to kritické myšlení. A jenom předesílám, že i ta data a ta znalost je důležitá, že ji nechci jako úplně jako vymazat, ale že bych mnohem víc vedl k tomu té schopnosti přemýšlet, hledat si informace, dávat věci do kontextu, už z toho důvodu, že jako ten svět se strašně mění. Já to cituju, zmiňuji v té knižce, co jste tam určitě viděli, kdy to vidíte třeba i u těch manuálních jako profesí, kde ten člověk ještě než dostuduje, tak ta práce se v mnoha ohledech jako nějakým způsobem změní, takže ty absolventi potom říkají, že nejsou připraveni na tu práci, kterou by potřebovali vykonávat. A u toho jakoby všeobecného vzdělání, tak tam je to podobné. Že? My navíc ještě žijeme v tom mýtu, nebo se snažíme, jakoby ta velká část politické reprezentace, tvrdit, že je lepší mít méně gymnázií, méně vysokoškoláků a tak dále, což je celkem ojedinělý přístup v Evropě, zejména v západní Evropě. A myslím si, že v tomhle tom děláme chybu. A ten systém, včetně těch maturit, a když slyšíte tu interpretaci, která je kolem nich, tak si všimněte, že nejvíc, co se často jako zmiňuje, je, že ty maturity jako mají být jako tou brzdou, jo, která jakoby zastaví ty hlupáky, kteří jakoby neměli dál studovat. Místo toho, aby ten systém přemýšlel, jak zařídit, aby co nejvíc lidí bylo schopných studovat. A to nemusí znamenat, že jako zjednodušíme nějak dramaticky maturity, ale třeba jak i na ně lépe jakoby připravovat a jak dát jako pryč ten šíleně stresující model, který kolem toho je. Nedávno jsem se probudil úplně s hrůzou, jsem měl v tom snu, že mě čeká maturita. A taková úleva, já jsem to vyprávěl mý ženě, a ta říká, že její děda byl lékař a ten ještě v 70 letech měl noční můry, že ho čeká maturita. Takže jako pro mě to úplně takový jako bod, tenný bod našeho vzdělávacího systému. Ale jako spíš mi jde o to ne, že by se měl úplně jako dávat pryč, ale že bych přemýšlel, jak zlepšovat ten systém, aby jsme měli aby ten stát byl schopen nabídnout to vzdělání co nejširšímu počtu lidí. Mimochodem, strašně zajímavá věc, kterou jsem až nedávno si přečet, že když učil na univerzitě jako v druhé polovině 19. století Tomáš Garrigue Masaryk, tak jako úplně nejskandálnější, jedna z nejskandálnějších tezí, kterou tam pronášel, ze kterou byl strašně napadán, je, že právě tvrdil, že to vzdělání by mělo být co nejkvalitnější nabízený co nejširšímu počtu lidí. Teď je to bylo naopak, že to má být ta výsada pro tu elitu prostě pár lidí. Takže já si myslím, že v tomhle tom by se měli spíš pracovat na tom rozšíření, než na zužování. Když to má úplně každý, je to tady úplně všude, tak si to může udělat někdo? Já nevím, jestli to je problém. Mě to přece nevadí. Jako moje vzdělání nebo moji znalost nějak nesníží znalost, nebo to, že to bude mít někdo
někdo jiný. Jako, ano, bavme se o tom, aby ty školy byly kvalitní, ale právě vyhýbal bych se tomu, že když bude víc lidí mít vysokou školu, takže to znamená jako nějaký špatný vývoj, nebo kdo bude určovat to, že jako studenti nebo někdo nemá nárok na to, aby měl vysokoškolské vzdělání. Nehledě na to, že furt platí a bude to platit čím dál tím víc, že čím lepší vzdělání budete mít, tak budete mít větší prostě šanci na nejenom dobrou práci, ale téměř na přežití. Protože ten svět práce se bude zásadně promění mnohem víc, než si vůbec dneska jsme ochotni připustit. Takže jako chceme mít tady za pár let, já nevím, kolika desítek procentní nezaměstnanost, protože prostě bude se proměňovat ta společnost a ti lidé se ní nebudou schopni zorientovat, anebo se budeme snažit jakoby rozšiřovat schopnosti té společnosti, aby uspěli i v tom moderním měnícím se světě. Já bych byl rozhodně pro tu druhou cestu. Dobře, ale teďka nám tady chybí řezníci, elektrikáři, pomíníci, když všichni můžeme běžku, to nikdo dělá nebude, kdo to bude dělat. A co vy studujete? No, a teď si představte, že vám někdo řekne, že máte být řezník. No tak udělejte. Ne, víte co, mě jde jenom o jednu věc, že přeci by tady měla být nějaká volba. To znamená, že vy se rozhodnete a ti lidé se rozhodnou a budou co udělat. Za chvilku si myslím, že to bude tak, že vy toho řezníka budete dělat, možná protože právě jich bude nebude tolik a bude to celkem lukrativní zaměstnání, takže tam prostě budou přibývat. Ale prostě nejde. Jako nejde, žádný stát, systém nemůže říct, ty budeš řezník. Já jsem byl, mě bylo 12, když byla sametová revoluce a tehdy se měly sepisovat jakoby, ty přihlášky, co se bude kdo studovat, co bude dělat. A já jsem tam jakoby, sepisoval, že bych chtěl na nějaké gymnázium, já nevím co. A mě, takže to bylo ještě jako těsně před sametovou revolucí. A mě tam přišli a řekli, jako tvůj brácha je na gymnáziu, takže ty už nemůžeš. No mě to moc netěšilo teda. To znamená jako teď znova, že by ten stát nebo jako ten systém měl určovat, jako kdo smí a nesmí, je podle mě špatně. A vždycky, to je třeba říct, vždycky budete mít nějakou jako selekci, že ne každý bude studovat na vysoké škole už z toho důvodu, že třeba nebude chtít. Jo. Ale mě jde o jediné, aby tady nebyly zbytečné brzdy pro ty, kteří by chtěli studovat a měli na to. Když to my máme ten systém opačný, my furt hledáme, jak zabránit co největšímu počtu lidí, aby se na ty vysoké školy dostali. No, když to tak řeknu, tak třeba všude tady se promuje, že bychom měli chodit na vysoké školy, no, ale řezničí mě tady nikdo nepromuje, to nikdo nevyhledává. Ta společnost to vyžaduje, je to potřeba, ale lidi si řeknou přesně, proč bych to dělal, ale teď je to normální, stará práce, to může být lepší, hodnocená práce než učitel. A teď v dnešní době určitě je. No přesně tak, ale jako vlastně, co vám na to říct? Protože tady, jako tady nejde, ten stát nemůže říct, tak máme tady ročník, kolik, 97 nebo nějaký 98, tak 20% jde na řezníka, 20% na truhláře a tak dále. Co má podle mě ten systém jakoby udělat, je, aby nabízel a přesvědčivě ukazoval výhody třeba i nějakých profesích a jaké jsou. Byla velice zajímavá debata pana Zlatušky s šéfem, a teď mi vypadlo, to byl určitě nějaký svaz nějakých firem nebo něčeho takového, kde se bavilo právě o tom, jestli máme málo učňů a proč. A tam byla jediná jako přesná otázka pana Zlatušky, říká, dobře, ale proč ty lidi tak špatně platíte? A dokud je budete tak špatně platit, tak proč chcete, aby jako ten stát vám vlastně pomohl jako vytvořit tyhle ty zaměstnance. A podle mě je to celkem banální a přesná jakoby poznámka. To znamená, ano, až tady bude kvalitní zaplacení manuální nebo jakékoliv práce, tak nepochybně jako stoupne počet lidí, kteří nepůjdou na vysokou školu, ale půjdou se věnovat těmhle profesím. Nehledě na to, že třeba ve Spojených státech má vysokou školu
velká část té společnosti a mají často i ty řezníci a tak dále, protože prostě ten systém je nastaven tak, že člověk jako studuje a pak jde dělat nějakou profesi, k tomu si hodí prostě nějaký jako vzdělávací kurz nebo se někde začne zaučovat a prostě začne to dělat až potom. Jo. Takže myslím si, že k tomuhle dřív a později budeme směřovat i my. Já vidím řešení, když třeba podle svazu obchodu a průmyslu, který chybí asi 480 tisíc pracovních pozic, které tady nejsou, takže dle mýho názoru, já si myslím, že bychom měli nějak zliberalizovat ten migrační režim. Samozřejmě chápu, že teďka Sýrie, Eritrea, tohle nechceme, ale máme tady třeba Ukrajinu, máme tady Slovensko, máme tady Maďarsko, to jsou skvělí zaměstnanci, a to by se k ním přišlo. Já s vámi souhlasím. Jako v jedné věci s vámi souhlasím, ale abych zkomplikoval jakoby tenhle ten pohled je, vy když je sem přizvete, tak to bude způsobit jednu jedinou věc. Ty platy zůstanou dole. Ty nesmyslně nízký platy zůstanou dole. To znamená, pokud chceme, aby se to řemeslo nebo ta práce začala konečně platit tak, jak se má, tak holce bude muset ta společnost začít trochu chovat jinak. To znamená, budou jinak muset zaměstnavatelé platit své lidi. Což znamená samozřejmě, že spoustu věcí se bude muset zdražit. Což povede k tomu, že bude větší tlak na větší platy, dokonce i ve státní správě, v jiných soukromých firmách, ve službách a tak dále. To znamená, jako my potřebujeme trochu vytvořit ten tlak na to, aby se v Česku prostě lépe platili lidi. Protože podle mě třeba, to je jeden z největších problémů té společnosti, že vy můžete dobře, kvalitně pracovat a pořád máte o výrazně menší plat, než si zasloužíte prostě vzhledem k své vynaložené námaze. Takže v tomhle tom je to podle mě něco, co se musí začít jakoby rozvolňovat a pracovat na tom. Rozhodně to samozřejmě nejde skokově, takové ty zase ty řeči, že teď mají všichni ty zaměstnavatelé zvednout platy, já nevím, o kolik procent, je taky nesmysl, protože máme velký zdanění práce a tak dále, tam se dostáváme do nějakých jakoby dalších detailů. Nicméně, chtěl jsem jenom zkomplikovat to, že ten pohled, že čistě jako migrace nám vyřeší problém na trhu práce. Tak já si se to ještě upovím, kdo jsem? Dotaz? Mě to překvapilo reakce nějakých zahraničních novinářů na toho Vavčenka a Ukrajině. Že ho odsoudili za to, že vlastně spolupracoval s tou tajnou službou ukrajinskou. Já osobně ho třeba za to obdivuju, že připadá mi to spíš naopak. Že teda jako riskoval vlastně to, že ho budou posuzovat, no to asi sami to, že jako, nevím, si to vysvětlili, jeho kolegové vlastně. Po té práci, která byla dobrá, víte co, tohle je strašně složitá otázka, vlastně na kterou není dobrá odpověď, protože oni vlastně pravdu mají oba. Na jeho místě, jemu nemůže nikdo nic říct, protože ho prostě chtěli zabít. A on se bránil a využil prostě možnost, kterou mu nabízel ten stát v obraně, to znamená, že spolupracoval s těmi tajnými službami. Nicméně, jakoby ta optika těch západních novinářů, která samozřejmě jim se to jakoby říká z New Yorku nebo z Londýna, tam bych byl taky hodně odvážný, ale oni samozřejmě se koukají i na ten pohled, na to, co to způsobí za šrám na kreditu jako novinařině a blog, případně jako v době fake news a že všechno je vylhaný a zmanipulovaný, co to v těch lidech způsobí za reakci. Samozřejmě to způsobilo u všech těch konspirátorů, to byl gejzí, to bylo úplně, omlouvám se za ten orgasmus těch magorů, protože mě to lítalo všude, prostě do mailu, do zpráv, Facebook, Twitter, všude, jako konečně tady máte jakoby důkaz toho, jak se manipuluje, což je samozřejmě nesmysl, protože kdyby to byla manipulace, tak nám neřeknou, že žije, to prostě byla snaha to jakoby odhalit vraha, což se podařilo a ten příběh je hotov. Nicméně, myslím, že ti zahraniční novináři pracovali prostě právě s tím rizikem, co to může způsobit v éře fake news, jako v širší veřejnosti. Já bych mu to, myslím, že mu to nikdo nemůže vyčítat. Prostě, že to nejde, jakože asi každý, kdo by mohl zabránit své vraždě, tak to asi zkusí. Takže spíš bych na jejich místě nekritizoval jeho, ale mnohem víc bych vysvětloval, proč se to děje, co to znamená být terčem prostě Putinova režimu. Připomínal bych to obrovské množství novinářů, kteří byli opravdu zavražděni nebo zmrzačeni a tak dále, vyhozeni z práce a tak dále.
Ano, ano. Takže v tomhle tom, ano. Takže v tomhle tom si myslím, že tohle je ta správná jakoby reakce, no. Ale ta kauza v tomhle tom je velice velice problematická, ale já bych se neodvážil mu vyčítat ani na vteřinu. Prostě zachránil si život a to je asi to, co měl udělat. Tak já mám příště tady ze sledu. Jaký máte názor na včerejší demonstraci? Děkuji. No já si myslím, že pokud se ta společnost učí ozývat, hledat jako ten svůj hlas a tu formu protestu, že to je to, co přesně co potřebujeme. Zároveň předesílám, že to není žádný ale, to je k tomu. My budeme řešit nebo řešíme problém, kde je ta hranice toho, co může dokázat ta občanská společnost a toho, jak dál na to může reagovat, buď to politická scéna, nebo co se vůbec, čeho se tím dá jakoby dosáhnout. Jestli ta vláda vznikne a zdá se, že to k tomu směřuje, tak jako v jistém ohledu je jakoby hotovo. Oni tu kvótu budou mít jako definitivně dobitou a maximálně, když se rozhádají, tak se rozejdou nebo bude nějaká komplikace. A teď je otázka, jako co má být teda ten krok dál, který je podle mě mnohem důležitější. A tam už by mělo být i přemýšlení o tom, co může udělat nejen ta občanská společnost, ale třeba i ta politika. Jak jsou připraveni na nejenom kontrolu toho, aby ta vláda nedělala nebo dál nelikvidovala různé svobody, nebo nezasahovala mnohem dál, než má. Co bude v příštích volbách? Jak ty strany budou ochotny potlačit třeba své ego a nějakým způsobem spolupracovat, aby se dali dohromady, aby tady vznikla nějaká síla, která bude schopná konkurovat Andreji Babišovi, nebo nový projekt, já vlastně jako v tomhle ohledu nevím. Nicméně tohleto bude mnohem těžší, protože samozřejmě to náměstí, ty demonstrace jsou důležité, ale to je, řekněme, připomenutí, jako jsme tady. Nic víc. Důležitý připomenutí, jako jsme tady. A mě, já jsem hodně jako zvědav, co teda teď bude ten krok B, ať už u těch politických stran, nebo jestli tady vzniknou nějaké nevládní organizace, které budou fungovat mnohem víc na nějaké kontrolní, třeba nějakém kontrolním mechanismu, že si vyberou nějakou sféru prostě míst, kde ta vláda může třeba škodit nebo něco a ty se budou kontrolovat a bude se o tom jako informovat ta veřejnost a tak dále. Takže v tomto ohledu vlastně to nejtěžší si myslím, že nás čeká. Co já si pamatuju, tak ta veřejnost sílu měla, když to řekneme, tři bývalí premiéři, Nečas, Gross a ještě jeden, tak vlastně při první kauze, kterou dělají, vlastně rezignovali. No, a třeba Stanislav Gross, to si pamatuju hodně dobře, protože vlastně ty naše články vedly k té, nakonec té rezignaci, tak jsme to sledovali velice pečlivě, to docela trvalo a sociální demokrati o tom nechtěli slyšet ani náhodou. Ten rozdíl třeba tady v tom případě byl do značné míry třeba u koaličních partnerů, což tady nebude. Takže ty koaliční partneři prostě najednou začali jako tlačit, prostě to je neudržitelný, my s tebou nebudeme, jako milý stando ve vládě. Ta společnost se začala ozývat, ale mimochodem to nebylo tak jako velké, jako je to třeba dneska. Jo. A to je další věc, tam byla fakt jako jasná jedna kauza. My to, co zažíváme teď, a to, co jsem se snažil napsat i v té knižce, ale i předtím jakoby v textech, což se někteří jako chybně interpretovali, to je jiné téma, ale problém Andreje Babiše je mnohem, mnohem, mnohem vyšší a větší. Ale právě proto, že my jsme se ještě už jako naučili, že víme, že když vám ukradnu hodinky, takže to jako je špatně, asi bych měl jít. Ale Andrej Babiš je jako riziko v tom, jako, jak narušuje ten systém, kde všude je, do čeho všeho zasahuje, což my úplně neumíme. Tam ten jako kontrolní, nebo ta představa těch lidí je mnohem slabší u těch, kteří ho podporují, tak řeknou, a to bylo stejné jako u Kalouska nebo někoho, což v této míře prostě nebylo. A to jako ke Kalouskovi jsme si mohli říct úplně jiné jakoby výhrady. Nicméně, ten problém Babiše je právě v tom, že on se mění v ten systém. To je mnohem složitější na interpretaci, vysvětlování,
té veřejnosti a tak dále. Takže ano, může to se to stát prostě jako u Al Caponeho, že ho dostane nějaká banalita, prostě třeba i to, že by byl odsouzen, čemu už úplně nevěřím, za Čapí hnízdo, nebo já nevím co, ale čistě způsob vládnutí s komunisty, nebo že bude prostě arrogantní, nebo já nevím co všechno, si myslím, že na tu společnost nebude fungovat. Že to prostě nepřinese tu změnu samo o sobě. Tady jsou dvě možnosti, podle mě, jako změny. První, že se stane opravdu nějaký mega průšvih, nebo tři bych řekl, mega průšvih, kdy se objeví nějaká kauza, ale jako velkého rozměru. Druhá, že mu uškodí to, že se přestane dařit Evropě, že náš úspěch ekonomický není jeho zásluha, ale je to díky tomu, že se daří Evropě a máme hodně peněz z evropských fondů. A nebo třetí, že se objeví alternativa, kde si i část jeho stoupenců řekne, tahle ta alternativa udrží ten modernizační nějaký etos, který on umí vzbudit jako v těch lidech, ale zároveň to prostě nebude Babiš, nebude spojen s Čapím hnízdem, nebo je tam prostě ten jako nesympatický chlapík z jejich pohledu. Nicméně tady je velká otázka, jako kdo by to měl být, tenhle ten jako nový projekt, nebo pospojování nějakých stávajících, tam si myslím, že to je trochu jakoby problematičtější. Nicméně opravdu si myslím, že už nebude fungovat z politického hlediska, teď ne občanského nebo novinářského, nebude fungovat čistě jenom říkat, že Babiš je problém. Ty lidi mu muset vidět alternativu. Dobře, teď už vím, že Babiš je problém a tady vidím někoho, kdo bude jako dělat tu politiku moderně, slušně a čistě. Zatím tenhle projekt na té scéně není. Rozhodně ne podle voličů, dokonce ani ne podle těch kritiků Andreje Babiše, což je vidět skoro ze všech průzkumů veřejného mínění. Co by ta strana teda měla mít za ty hodnoty? Ty hodnoty, myslím si, že vlastně nemusí být úplně jako náročné nebo nějakým způsobem originální. Já myslím, že ty lidi budou chtít, aby ten člověk byl, a ta jeho strana, aby nabízela prostě jasný nějaký moderní ekonomický program, kde ta společnost bude stát na tom pokračování toho, že by to neměl být jako nějaký pomalej, jako náročnej stát, vy se v tom jako úplně neorientujete, kdy to prostě bude fungovat, bude to mít nějaké jasné místo v tom světě, v té Evropě, bude chovat se celkem slušně, ale zároveň jako výrazně, že to bude čitelná osobnost, že to nebude prostě někdo, kdo působí zakřiknutě, neví, co má dělat a tak dále. Takže já bych řekl, že spíš možná mluvíme ani ne tak čistě jakoby o hodnotách, ale o nějaké energii životní i pozitivní, se kterou se ti lidé budou moct jako identifikovat. Což mimochodem u Babiše spousta, když se bavíte s jeho stoupenci, tak to není proto, že no, u velké části taky, že to je jako podnikatel a tak. Ale jim se líbí, že prostě on má tu chuť, má ten drive, mluví o to, chce být všude a tak dále. Takže tohle jsou věci, které podle mě můžou nabízet i jiné politické strany, akorát nebudou mít za sebou minulost nebo přítomnost, jako má on. Mě se zeptat, že rozdělí výhledem jaký slovenský barbar. Prostě uvěl mnohé. Když se tady říkal situaci, když se nebude nabit, když je alternativy. Měl byste predikovat, když se bude nabit? Jak to bude vypadat? Kdyby se dařilo, nebo jestli se nebude dařit? Kdyby se dařilo. No, jestli se bude dařit, tak si myslím, že tady máme jako Andreje Babiše na dlouho, to je základ. A myslím si, že dřív nebo později se začne měnit jako výraznic, ještě ten, nebo on začne měnit ten systém, než jak to bylo doteď. Já myslím, že on jako postupuje očividně prostě v nějakých fázích. Řekl bych, že třeba první část, když byl ve vládě s ČSSD, byla, řekněme, taková etablující. Jsem ve vládě, pro ně to bylo úplně ideální, že byl dvojka a ne jednička, protože podívejte se, 4 roky ve vládě, furt žijete, demokracie pořád, volíte, takže jaké drama, co tady ti lidé straší. Ta druhá etapa, řekněme, ta vláda, co teď jakoby vznikne,
tak ta bude upevňování moci, upevňování rozšíření svých lidí, anebo aspoň blízkých, anebo aspoň v úzovkách zastrašení neblízkých, kteří budou vědět, že on je tou rozhodující silou, takže vlastně se mu to začne připodrobňovat. A třetí, pokud by vyhrál i další volby, tak si myslím, že to bude doprovozeno tím, že se tam dostane méně stran, než je teď, a ta jeho vláda bude v tomhletom dominantnější než teď. A teď to berte, že samozřejmě teoretizuju, že nevíme, jak to dopadne. Koukám prostě na trendy z dnešních čísel a chování té společnosti. A myslím si, že potom, kdyby to takhle bylo, tak už se bude cítit natolik silný, takže to bude podobně jako Orbán v Maďarsku, že se začnou měnit jako politická pravidla. Furt budeme říkat, že to je demokracie, ale de facto porazit ho je téměř nemožné. Jako porazit v Maďarsku Orbána, i kdyby tam byla nějaká silná strana, je téměř nemožné vzhledem k tomu, jak se nastavili volební systém, státní správu a tak dále, a tak dále, a tak dále. Takže to si myslím, že by mohlo být prostě třetí stádium jeho vlády. Vycházím z dnešních čísel. Může se stát strašně moc věcí, které tohleto naruší, může se tady objevit nová síla, může, já nevím, jako cokoliv z toho, co jsem zmiňoval předtím. Kdyby ne, tak mám obavu, že to bude k tomuhle směřovat. Na něm je strašně vidět, jak v něm roste to sebevědomí, že prostě bez něj to nejde. A to není dobře téměř u žádného politika, i kdyby to byl jako světec, protože to samozřejmě strašně navyšuje apetit. Já jenom mě zaujalo, jak jste říkal, že ne, už nevěříte tomu, že se vyřeší Čapák. A potom se říkal, že by měl přijít někdo, kdo by to měl změnit. A tak začalo takhle kacvísky i Andrej, že přijde akce nesvobodných občanů 2011 a zlepší všechno. A potom měl pardon. A ještě mě to jako zaujalo v tom smyslu, že jste říkal, že lidi jsou už apatičtí hodně a že by měřili znovu dalšímu nějakým, že by to měl změnit další čistá kuše, co bude myslet na blaho České republiky. Já myslím, že vlastně Andrej Babiš v tom svém způsobu, jak jako do té politiky vstoupil, vlastně ukázal, jak se to má dělat. A že jako principiálně to není špatného. Prostě, jako proč by lidi nemohli vstupovat, noví lidi, jako do politiky a tak dále. Akorát tam byly prostě u něj jiné trochu cíle a jiný způsob a tak dále. Ale já myslím, že to vlastně asi nějak jinak nepůjde, než podobným tím. Ale i s vědomím toho třetího bodu, který jste zmiňoval, rozhodně ten proud, který se tu objeví, tak už to bude muset dělat trochu jinak. A myslím si, že rozhodně bude také oslovovat jiné voličské jádro, což bude mít trochu těžší, protože on bude muset, nebo ona, a bude muset oslovovat voliče, kteří jsou mnohem víc pochybující, v něčem náročnější, vybíravější, takže tam to bude v tomhle tom ohledu trochu těžší. A k tomu Čapímu hnízdu, já to vůbec neznamená, že bych si myslel, že jako to někdo zastaví nebo někdo do toho zasáhne, ale když už vidím i ty pohyby v té policii, které jsou, tam se fakt může stát velice snadno, že ti vyšetřovatelé sami odejdou. No ani nemusí být odejíti. Ono je to, já jsem tohleto psal vlastně hned na začátku, když vypukly ty silné ataky na toho vyšetřovatele. To můžete být jako Rambo, ale prostě, když to slyšíte pořád, že ty nejmocnější lidi vás furt pochybňujou, furt to vaše jméno jako vláčí tím, tak si za chvilku řeknete notabene s platem, jaký máte, jako jestli vám to stojí za to. Takže neříkám, že se to stane, ale to riziko tady je. A pak ještě samozřejmě v neposlední řadě, já jako nejsem právník, ale jako víme, že i celkem jasná kauza může skončit tak, že osvobozujícím verdiktem, protože prostě budete mít lepšího právníka. A byť ta kauza mně přijde jako občanovi, který si hodně pečlivě nastudoval, jako jasná, to je prostě pro mě je to podvod, tak od toho soudu se dá jako odejít z jeho strany s vítězstvím. Takže na to já bych úplně nespoléhal, že to bude to, co jako ukončí tu jeho kariéru. Já
No dobře, ale Andrej Babiš má hned, já tím pádem cítím, udržuje ten vliv na tu moc u těch lidí. Když byste teda takhle třeba zkoumal, abyste nějaký skvělý politický projekt, podpoří nás dějník respekt. Tohle je dobrá a zároveň strašně těžká otázka, jo, protože jsem na tom ztratil spoustu přátel. Jako, já si myslím, že novináři nemají nikoho podporovat. Jo. A já už jak to dělám dlouho právě, jo, tak to bylo vždycky jako, už za Klauze, pak Paroubek a jako i u toho Babiše nebo i u Zemana. Víte co, jako, já si myslím, že to médium má být kritické, popisovat, odhalovat, analyzovat, ale podporovat někoho je podle mě špatně, protože tam už nejenom to médium vstupuje do sféry, která mu není určená a hrozí, že ztratí důvěru těch čtenářů, také asi jakoby proč vlastně podporovat třeba vás a ne někoho jiného, zároveň mu musíme kontrolovat i vás. Nicméně samozřejmě, že to Respekt dělá, myslím si, že je vlastně jako jediné médium v Čechách, v Česku, že od začátku, že vlastně před každými volbami prostě rozebíráme programy a kandidáty a říkáme z našeho pohledu, tyhle strany nabízejí jako třeba zajímavější program. Nicméně to není podpora, to je jakoby rozbor toho. Jinak jako ta politická síla si musí ten prostor nebo tu důvěru jako vydobít sama. Co je jiná věc a co je těžší věc, je samozřejmě, že je důležité dávat prostor i těm novým projektům, protože ten prostor je důležitý, aby na sebe právě mohli nějakým způsobem upozornit a ukázat, což díky tomu, že Andrej Babiš vlastní velkou část klíčových médií, bude o to důležitější, protože samozřejmě nebude stát o to, aby se to objevovala nějaká konkurence. Dobře, podporovat se nemá, ale podporovat se vždycky bude. V Americe je to vždy Fox a CNN, že jo, tady jsou rozdělení, BBC taky, u nás to mám vlastně taky rozdělení, protože tady je tým Respekt, je závislý, která Respekt, no, tam určitě obdivu, ale když chcete mít asi ten úspěch, My, když chceme mít úspěch, ne, to přeci vy neděláte všechno kvůli úspěchu. To by byly ještě horší věci, co by se dali dělat kvůli úspěchu. Ale třeba to CNN, to tak přece není, že jo? Tam taky, to je do značné míry, si myslím, takový jako virtuální obraz toho, že by jako někoho podporovali. A jak? Ano, ta anglosaská žurnalistika má to, co tady, že prostě před volbama řekne, jsme pro toho nebo pro jiného. Mimochodem, Trumpa nepodpořila drtivá většina konzervativních titulů. Takže i tam je vidět, že to jde jakoby napříč a i my jsme, byť jsme spíš jako středopraví asi, tak před volbami, před těmi, nevím kolika lety, jsme psali, že by Bohuslav Sobotka mohl být dobrý premiér. Takže my jako se snažíme mít nějakou otevřenost, navíc máme prostě celkem náročné čtenáře, kteří jako kdyby měli pocit, že vodíme za ručičku, tak myslím, že se na nás naštvou. Jako my píšeme svobodně, ale myslím si opravdu, že není naší rolí někomu jakoby pomáhat v politickém úspěchu. Noviny.cz. Babiš kvůli spojování se STB zažaluje Slovenskou u Evropského soudu pro lidská práva. Je to jen on na čarodějnice, nebo je to skutečně? No, pokud bereme vinen, jakože spolupracoval se STB, tak si myslím, že to je vinen 100%. Jako my jsme o tom měli takový velký materiál, kde jsme vlastně na Slovensku se dívali do všech těch spisů, kterými prochází toho jeho jméno. A jako vlastně tam ten závěr i těch slovenských institucí je úplně logický. Tam vlastně se nedá téměř najít jako důvod, proč si myslet, že s tou STB nespolupracoval. Takže já v tomhle tom ohledu mám celkem jasno. A pokud bude chtít od Evropského soudu pro lidská práva, aby rozhodl, že nespolupracoval s STB, zaprvé si myslím, že to téměř nejde. Myslím si, že to je nonsens.
A on může říct, maximálně podle mě napadnout třeba délku trvání toho procesu, nebo jestli tam nebyla nějaká jakoby procesní chyba, ale myslím si, že o podstatě samotný, jestli se nepletou, oni ani rozhodovat nemůžou. Takže tam bych neviděl, že to něčemu pomůže, spíš je to nějaká snaha jako zdůraznit, že prostě se jako není ochoten smířit s tím stávajícím verdiktem. Jo. To jsou normálně jako veřejně dostupné materiály, které jsou tam prostě v archivech a myslím si, že to je i pro laickou veřejnost, takže kdybyste tam přišli, to je jenom teda jako spousta času a spousta materiálů, ale z nich vám to vyplyne jako jednoznačně. A kdybyste se tím nechtěl probírat, tak když si najdete ten text v Respektu, tak tam jsou, myslím si, celkem přehledně popsané, v jakých těch materiálech a co v nich stojí. Kdo otázku? V momentě, kdy mám tak půl hodinky denně na to, abych se vůbec podíval, co se dá v tomto momentu, co by si mi doporučil, kam by se měl kouknout na média, abych z toho svoji nějakou informaci získal. Nemám čas si to prověřovat, nemám čas si kouknout pořád. Tohle to bych dost náročná záležitost, ale z toho nečím. Jo, a chtěl byste jako na internetu, jo? Na internetu. Jo, jo. Já bych vám asi doporučil, nejdřív začnu, no kromě Respektu samozřejmě, ale vy jste chtěli jako zpravodajské, nějaký jako zpravodajský web, tak a tady zdůrazňuju, že chci zmínit aktuálně CZ, ale zdůrazňuju, že my jsme v jednom baráku, takže to berte s rezervou, ale myslím si, že nabízí jako kvalitní zprávy. Myslím si, že z těch webů má velice dobrý web i rozhlas.cz, protože vlastně oni udělali jako plnoformátový zpravodajský web, což třeba Česká televize nemá. Tady bych dodal naštěstí, protože ono, jako v některých zemích se to i žaluje, když veřejnoprávní média mají zpravodajské weby, protože žádné soukromé médium nikdy nemá tolik peněz, jako je z koncesionářských poplatků a ty mají mířit na vysílání buď to rozhlasu nebo televize, ne na internet. Nicméně i rozhlas.cz je poměrně kvalitní a myslím si, že dobré, ale tam asi nedostanete úplně ten přehled, ale dobrý je seznam zprávy. To je víc video, ale rozhodně jako jsou to dobrý novináři a jako je to nezávislý zdroj informací. Takže tyhle ty tři bych vám asi doporučil. Vy si můžu jít na určitě. Teda ten moment samozřejmě teda odpustím o to, že na to mohu povědět nikdy, ale v případě, že jsme se vzali ke zprávám, nebudu dát na Facebooku a tak dále, projedu si kudu tam na Ines, novinu a tak dále, protože se to projedu. Jakým způsobem se dají vůbec ty informace filtrovat? Bez toho, že bych se opravdu dopátrovat do posledních do těch nejcennějších zdrojů, protože tohle je podle mě dneska docela velký problém s tím, že dneska člověk si toho pro toto to různé a skončí potom s názorem, že budu koukat na blbej dnes a tam asi nebo většinou bylo zvědět, protože u některých těch článků i já se svojí ne tak bystrou myslí podle, protože mi podsouvání to, co se mi se tolik nevidělo. No, víte co, na tohle trochu těžká odpověď. Byť si myslím, že vlastně vy to asi celkem jakoby vycítíte, jste to teď sám vlastně jako naznačil, podle čeho byste se plus minus orientoval, a to je vlastně správně, že jo. Vy vždycky je dobré jako vycházet z nějaké kombinované vlastní zkušenosti, plus si třeba povědomí, jaký příběh to médium má, to znamená, víte, kdo vlastní, kdo tu redakci řídí, jak se chovali v minulosti třeba v nějakých kauzách, když mají chybu, tak jestli na ní nějakým způsobem jakoby upozorní. Potom jako na základě nějakého tohohle protřídění, které uděláte na začátku, tak potom si ten zdroj informací prostě zúžíte. Přesně z toho důvodu, který jste zmínil, jako občané nejsou placeni za to, aby se probírali všemi médii, takže si jako dělají nějaký probírku toho, jakým zdrojům důvěřují. Pokud by se to brali jakoby z širšího hlediska, třeba jak té populaci vysvětlit, jaký zdroj informací si má vybírat, tak si myslím, že to téměř není možné, protože každý bude mít nějakou preferenci. Někdo chce víc bulváru, tak půjde na ty novinky. Někdo bude mít, i třeba blíž k Andreji Babišovi, tak půjde na iDnes, nebo že to je takový jako pelmel vlastně úplně všeho. To aktuálně, nebo i rozhlas, tam asi budou víc lidi, kteří právě úplně ten bulvár nepotřebují, protože to jsou víceméně události domácí, zahraniční, ekonomické, které jsou nějakým způsobem důležité. Není to takové to na první, že to je bulvár, nebo že na to budou ty klikance. Máme fotku výstřihu té a té herečky.
na tomhle ty weby tak úplně nepracujou nebo nefungujou. Takže v tomhle tom si myslím, že asi potom jako ta většinová populace si to bude jakoby dělit sama. Co je problém, úplně jako velký problém, nejenom v Česku, ale teď se na to dělá čím dál tím víc jako výzkumu i v tom západním světě, je, že zejména ty mladší generace, tím jak jako vyrůstají vlastně už úplně od malička s internetem, tak pro ně ten internet je takový jakoby jeden balík, jedna hmota a třeba vůbec nerozlišují zdroj informací. Takže nedokážou říct, jestli to jsou parlamentní listy nebo veřejnoprávní rozhlas. Prostě co si přečtou, berou všechno na stejné rovině jako hodnotové informace. Což může jako v budoucnu zejména jako zbuzovat nebo způsobovat velké problémy. A všichni říkají, že tam je jediná šance, jak to změnit, a to je zavést co nejdůkladnější mediální vzdělávání už co na nejnižší úrovni ve školách a vysvětlovat, jak se pozná fake news, manipulace, dezinformace, jak je rozlišuje redakce, nějaká práce a tak dále. Co je jakoby fake news zase? Pro někoho to je pravda, kde je fake news? Kdo to rozhoduje? Kdo je rozhodčí toho, kde je fake news? Na fake news rozhodčího nemáte. Máte jedinýho rozhodčího v tom ohledu, pokud je o přístup těch informací, a to jste vy sám. A jde o to, jestli poznáte nebo budete chtít dávat přednost médiím, které budou se snažit hledat pravdu, což je podle mě úplně nejlepší definice jako práce médií, anebo jestli tam budete mít médium, které bude úplně klidně lhát a manipulovat jenom proto, že vás chce někam dostat. A já myslím, že to poznáte velice snadno. Jakože pokud si vytvoříte na začátku nějaká jakoby kritéria, tak to poznáte snadno, poznáte to i z toho, jestli tam máte jméno autora. Když je nějaká informace, jestli tam je odkaz, odkud se ta informace bere, poznáte to podle jazyka. Jo? To je takový to, neuvěříte tomu, co jsme zjistili, nebo neuvěříte, co se stalo. To všechno už by vás mělo jako varovat, že to není... Ale já chodím rád mezi jakoby minigolfisty, jako máme jednu skutku, a tam tohle, kdybych řekl, tak mě ukamujou. Prostě oni věří tomu, co napsal parlamentní listy třeba. A nevysvětlíte jim to, že, jak jste přesně říkal, citace a tohle. Ale to je jejich volba. S tím nic nenaděláte a já popravdě řečeno se ani o to úplně nesnažím, protože to nemá smysl. Ale a to, totiž nejdůležitější je, že vy musíte mít vůli. A chtít jako hledat, jako ty novináři budou hledat pravdu, taky vy jako čtenář. A tam nejde nic dělat. Jako to je, no ne, ono se hodně o tom mluví, že debatuje, jestli by se jako ty novináři nic v tomhle ohledu neměli dělat, ale tam prostě to nejde. Jako když ten člověk jako nemá chuť, tak vy mu to nemůžete přikázat, ani nechcete přikázat. To je prostě na báze toho, že chtějí. On prostě má tu vůli, ale prostě věří tomu. Jo, a potom řekne, jak tady máme reflex, nebo prostě je zase, no. Ale jako já respektuji jeho názor, ale jakoby kde je ta, jakoby mě občas vadí, že říkají nějaký demonstrací nebo i vy, jakoby přesvědčovat o pravdu nebo o nějakém směru, ale jakoby kde berete tu vaši pravdu, jistotu, že ta vaše pravda je ta správná. Ne, pozor. Přesvědčovat o směru, to v žádném případě. To jsem vlastně tady říkal i předtím, že to je mu, já se chci vyhnout. Ale co mě jako co si dovoluju říct s plnou vážností, je, že my se snažíme hledat tu pravdu, ano. A mě může vysvětlit někdo, že to tak není, jenom když mi ukáže, že to tak neděláme. Ale když si projdete texty Respektu, jsou to fakta, jsou to ověřitelná fakta, když uděláme chybu, což se stane samozřejmě, tak to napíšeme. To znamená, já vůbec nemám, vůbec, vlastně skoro nikdy snahu někoho přesvědčit o jiném názoru, aby změnil názor, nebo aby převzal můj názor. To nedělám. Takže bych nepřesvědčoval ani ty vaše kamarády. A jak jste říkal, já úplně stejně tak respektuji jejich názor. Když mi ale začnou říkat nějakou lež z těch parlamentních listů, tak už ho vůbec nerespektuju. To už není. Oni nemají právo na to jako šířit lež, nebo respektive právo na to mají, ale já mám samozřejmě právo se proti tomu vymezit. To z tohle hlediska si myslím, že potom se dá celkem i kultivovaně jako ukázat právě na těch konkrétních jako příkladech, že bohužel věří bludům. No. Další otázky? Ano, prosím. Není vlastně proti zájmu některých politiků, příklad
Andrej Babiš, to je Okamura, mít vlastně tu vzdělanou občanskou společnost, jestli není možný, že ty politici přemýšlejí taky tímhle směrem. A jestli to vlastně není trochu paradoxní, že tyhle politici by měli určovat směr, kam se to vzdělávání bude vyvíjet, když by kvalitní vzdělávání teoreticky mohlo být vlastně zájemné. No já myslím, že jste popsal úplně klíčový problém. Mimochodem můj první úplně tak jako v fouzovkách střet s Tomi Okamurou byl přesně o tomhle tématu. Myslím si, že ještě teď nevím, jestli už měl ten Úsvit, ale už tehdy tvrdil právě, že potřebujeme víc jako děcek do učňáků, takovýto klasický chybí mi doma instalatér. A já jsem tehdy napsal, že je zajímavé, že tohle to vždycky říkají politici, kteří mají ty děti na těch úplně nejdražších soukromých školách. A on do dneška, když za ním někdo přijde někdo z respektu, tak říká, že jsem spáchal atentát na jeho rodinu. Jako na, což je úplně nonsens prostě. Já jsem jenom popsal jako realitu. A samozřejmě, že to je dobře, že poslal svého kluka na dobrý gymnázium. To je přeci úplně logický. A nicméně od toho se odvíjí ta otázka, tak proč nechcete to samé i pro děti jiných rodičů, třeba které nejsou tak strašně bohatý jako on. Takže myslím si, že tohle je problém, že se podíváte na jakýkoliv jejich výrok, nebo výroky Miloše Zemana, když přece on říká, že nepotřebujeme ta gymnázia, nepotřebujeme vysokoškoláky, že potřebujeme toho chlapíka, já tam cituji v té knížce, nějaké toho hlídače nebo něco takového. Václav Klaus mladší, vlastně úplně to samé. Že tam vidíte, že oni si uvědomují, kdo je jejich ideální, samozřejmě oni mají i chytré, inteligentní voliče, to vůbec, jako to, ale to core, jádro těch voličů, prostě oni vidí nebo identifikují správně. Tam oni jako potřebují cíle. Takže já si myslím, že je velice absurdní, že nám hrozí, že prostě tady budou mít celkem jako vliv, a ten asi poroste, na český vzdělávací systém lidé, kteří chtějí nevzdělanou společnost. Společnost, která se neumí bránit, která nepřemýšlí, která naklade jakoby otázky, které oni mažou z Facebooku, vyházují novináři, aby se neptali a tak dále. To tak prostě je. Další? Tady je můj dotaz, ten je strašně jednoduchý, možná je trošku složitější. Je to ještě řečeno. Takhle. V případě teda, že pokud Andrej Babiš, a já to vím, že máme inteligentní voliče, tak on je vlastně přesvědčil tím způsobem, že on něco dělá. On tvrdí, že něco dělá, že to udělal spoustu tady pro tuhle republiku, takže na to, co jsem provedl špatně. A udělal se pro vás strašně dobře. A on to podává tím způsobem, že on zjednoduší ten jazyk, on opravdu zjednodušil ten jazyk na co nejprimárnější úrovni. Jestli jakoby ten jeho marketingový výček, ten tak, jestli toho to nebylo to jeho hlavní dro, čímž jakoby ty společnosti vůbec navolil. Ne, já myslím, že to popsal úplně přesně. Protože, víte co, já jsem vždycky polemizoval s některými svými kolegy, kteří interpretují úspěch Andreje Babiše tím, že ho zvolili blbci. Což prostě tak vůbec není. Andrej Babiš, kor v těch prvních volbách, uspěl v touze části společnosti po změně. Že končila tragicky vláda Petra Nečase, už chtěli prostě nějakou změnu a tady přichází člověk, který z jejich pohledu měl energii, drive, mluvil o modernizaci země, šel do toho úplně naplno, sám objížděl úplně všechny, má neuvěřitelný politický dar na komunikaci jako bezprostřední živou jako s lidmi. Prostě ukázal, jak se to má dělat. Teď jdeme stranou všechny ty benefity, které má jako vlastní média, obrovské peníze na kampaň a tak dále. Ale prostě tohleto umí. A já si myslím, že ta společnost, jako velká část té společnosti, slyšela na tuto modernizační stránku věci. Nepodceňoval bych fakt, že drtivá většina opravdu nesleduje pořádně, co se děje, nebo minulost. Neví, že já do dneška, když se bavím s nějakými stoupenci Andreje Babiše a oni mi začnou vyprávět, jak jich 30 let tady prostě spálená země, hnusní politici a teď já jim začnu vykládat, s kým všechny, jaký kšefty Andrej Babiš v těch 90. letech dělal, tak teď vím, jak na mě tak koukají a teď jako si říkají, tak kecá, nekecá, co to přeci není jako pravda. Prostě ty lidi to neví. A když už, tak řeknou, tak jako co jsme si, to jsme si, hlavně jako, že teď se bude snažit. Ale my máme, jemu se podařilo brnknout na strunu, která, když se podíváte na Polsko, tam hraje velkou roli v politice pořád náboženství a řekněme kulturní válka. V Maďarsku
hraje velkou roli pořád ještě historie, Velké Maďarsko a tak dále. A v Česku jsou to peníze. Materialismus, úplně prostě jednoznačně. A teď přišel ten miliardář s charizmatem, schopností jako ty lidi oslovit. A to je přesně to, co prostě ty Češi chtějí, jako nebo část, jako mít toho úspěšného muže, kde je úplně jedno, co dělal před rokem 89, co dělal na Čapáku nebo kde. Ale on nás přeci jako zvedne, protože on ví, jak vydělá ty peníze. Takže to je trend, který už se jako popisuje vlastně od nějakých 60. let, že my zbožňujeme tenhle ten druh prostě jako úspěchu, akorát za toho bolševika se to nedokázalo úplně jako nějakým způsobem projevit a on to zhmotnil. A teď je otázka, jestli, a mimochodem ty předchozí strany mu to velice usnadňovaly, že vlastně měli dlouho velice podobnou retoriku, že když se podíváte na 90. leta, tak to bylo, že prostě hrozná občanská společnost, význam má to, co přináší peníze. Vy nechcete kácet lesy, když jsou z toho peníze. Vy nechcete velký pole, ale když jsou z toho peníze. To, že to ničí vodu, já nevím, co všechno, to nikoho nezajímá, protože jsou z toho peníze. No a teď přišel král, teď prostě přišel ten chlap, který má tu tisícovku na hlavě a ty lidi na to jakoby slyšejí. Takže v tomhle tom ten jeho úspěch podle mě je kombinací všech těchto těch faktorů. Jo, samozřejmě, s tím určitě souhlasím. Já jsem právě myslel tím, že on jako by zjednodušil zrovna ten jazyk, protože to, jak jste mluvil, je potom kousu mladší. Tak zrovna ten dělá přesně to samé. To zjednodušit opravdu na tu nekalometarnější záležitost, opravdu na to dřeň a všechno to prodávat. Jako by jestli v podstatě teď v tenhle moment, jako by ten úspěch ty voliči, jestli tohle to není všechny tam ten obrovčí nějaký výhledy, protože oni chtějí slyšet opravdu ten základ. A nechtějí se to ubírat těma věcma okolo, oni nechtějí slyšet. Teď mě zrovna nic nenapadá, ale nechtějí slyšet ty keci o tom, nechtějí slyšet ten základ. To je to tak, tak s tímhle uspěl Miloš Zeman už vlastně od toho 93., když se stal členem, šéfem ČSSD, prostě ta hesla, spálená země a tak dále. Nebo Klaus Mladší, prostě vypadněme z Evropy. Teď dokonalý slogan. Lehké, rychlej. A ty zkuste vysvětlovat opak a budeme tady 2 hodiny složitě vysvětlovat, proč potřebujeme Evropu. Jo? A oni to objevili, jako Babiš vlastně to samý, umí to. Tam je problém, jakože když máte na sebe jisté nároky, tak tohle to odmítáte dělat. To znamená, že ta jako konkurence v tomhle tom to má trochu složitější, protože nechcete být úplně za blbce, nicméně ono to funguje. Takže jako to zjednodušení té politiky, jako je, pokud bereme nějaké slogany, je potřeba i pro ty, kteří budou chtít nějakým způsobem Babišovi nebo Zemanovi, když Zemanovi už asi ne, ale prostě Babišovi konkurovat. Zajímalo, čeho si ceníte na české společnosti, případně kde vidíte potenciál? Já si vážím strašně moc věcí. Já mám rád českou společnost, což je, myslím, že důležitý předpoklad pro to dělat novináře, protože jinak by to bylo... Zabrý by člověk asi za chvilku zabil a navíc té společnosti by asi úplně neposloužil. Ale já zaprvé si potkávám díky té své profesi jako enormní množství lidí, kteří se snaží tu společnost nějakým způsobem jakoby zlepšovat a pracovat na ní. A vlastně mě to samotné až překvapuje, kolik těch lidí tady je a furt se snaží i v těch podmínkách, které tu jsou. Zároveň bych řekl, že přes všechny ty problémy, nebo které tady popisujeme, tak je to vlastně pořád jako přetahovaná o to, jaká podoba té politiky a té společnosti bude. Je to vlastně jako střed, nebo řekněme, přetahovaná nějaký 2 víceméně stejně silných půlek pořád. A myslím si, že je to jako pracovitá, vlastně v mnoha ohledech talentovaná společnost, která má budoucnost, která má za sebou velice úspěšných 30 let, byť si tak jako pečlivě budujeme obraz toho, že se nám vlastně vůbec nic nepodařilo. Takže já si myslím, že většina dokonce našich problémů, které máme, vyplývá z malého sebevědomí. I když furt máme jako ty silácký řeči, ale to je furt jenom skrývání toho malého sebevědomí. Myslím, že se tam jednou dva si nevědou poradnickou otázkou média a vlastní. Předpokládám, jako že v redaktorní deníku máte periodicky setkání s majiteli akcionáři. Jaké zadání si je to vedení?
No, já vás překvapím, já nemám vlastně vůbec žádný setkávání s majiteli, s vlastníky. Vlastně já jediný, s kým se potkávám, je jako vedení toho vydavatelství. A i to není vlastně tak úplně jako časté, protože já mám prostě úkol vést ten časopis. A u nás je to vlastně celkem banální. Dokud se tomu časopisu bude dařit, tak mě nechají dělat to, co chci dělat. A až se asi přestane dařit, tak mě jako nahradí, nebo já sám sebe nahradím. Ale vlastně, jako že bych měl zadání, o čem psát, nebo že by byl nějaký dokonce i cíl, kolik se tomu časopisu, kolik se ho má prodávat, tak to nemám. Ale je to dáno do značné míry tím, co musím teda zaklepat, je, že Respekt má v tomhletom na českém trhu jako unikátní situaci, že nám se daří, pokud jde o dokonce ani ne udržování, ale získávání nových čtenářů. Nám vlastně roste prodaný náklad, roste nám počet předplatitelů. Po prezidentských volbách nám to krásně narostlo ještě víc. Takže vlastně my jsme v tomhletom měli podobný efekt, jako mají některé tituly ve Spojených státech, kde po zvolení Trumpa také jako vystřelili nahoru. Takže bych řekl, že čím víc těch čtenářů, platících čtenářů jako bude, tak tím je větší pravděpodobnost, že to nezasahování, ten klid, fungování toho časopisu tady bude i nadále. Co myslíte, že sleduje Jaromíra Soukupa svojí náhlou sebepropagací? Chystá se po Zemanovi nahrát? No, já si myslím, že tam je kombinace jako obrovské sebelásky a ega a představy, jako že to funguje, což si myslím, že už úplně nefunguje. Ono to bylo jako lákavé jako kolem těch voleb, kdy ta společnost měla větší zájem o politiku, hlavně ten svůj názor, to znamená voliči Miloše Zemana, se dívali na Barrandov a on má, ale jinak jako už to jakoby klesá logicky, těch pořadů už má tolik, teď má časopis svůj, kde na titulní straně pozoruhodná věc, ale myslím si, že to bude klesat a ta jeho ambice, on byl vždycky jako silný vlastně politický hráč, on chtěl být, že byl na ministerstvu, pomáhal vlastně zeleným, aby se dostali do parlamentu, pak byl i za zelené náměstkem, pak se ukázalo, že to je jako problematická figura, tak zmizel, tím jako začal pomáhat jako v likvidaci zelených a tak dále. Takže on vždycky, a pak Věci veřejné, že jo, kterým tak jako by pomáhal. Teď myslím, že si našel toho svého politického parťáka, skrz kterého chce mít ten svůj vliv jako na Hradě, v prezidentovi. A myslím si, že ty ambice bude mít pořád a že se může stát, že nevím, jestli třeba někdy něco založí, nebo za někoho bude kandidovat, nebo jestli mu bude stačit vliv, že bude mít blízko k tomu klanu kolem vlastně Miloše Zemana. Tam si myslím, že byla celá v tom ilustrativní ta chvíle po té volbě, po vyhlášení výsledků prezidenta, jak tam seděl ten šéf ČEZu, on, Okamura, jako znamená ta rodina, ty poradci, to si myslím, že je vlastně jako ta, to je politická strana víceméně. Takže skrz to asi teď nějak jako aplikuje ten svůj vliv, ale myslím si, že to tímhletím neskončí, až Miloš Zeman odejde, on se bude snažit dál nějak někde uplatňovat. Bere to vůbec jako konkurenci, nebo to vůbec, jako to jak zaprvé to i televize, ale nebo ten jeho časopis, no respektive takhle, on je to jako pikantní, že on, protože on je zároveň majitelem největší mediální agentury, která vlastně prodává inzerci do titulů a zároveň vlastníkem Týdne, což je vlastně jakoby naše konkurence, když už to asi taky ne, ale ne, to vůbec si nemůžete ani připustit, že tenhle ten způsob, to je ani novinařina, že jo, to je zase čistá propaganda, tak to nemůže být jakoby konkurence. Je to někdo, kdo se pohybuje v tom prostoru a je to spíš politický aktér, než mediální aktér. Říkáte na našeho spolupčena pana Chovance,
Který teda asi říkali se o něm, že má velký politický cit, kterou stranou se, ale teď asi tedy zřejmě už se No, já myslím, že teď mu, že tam asi teď jako nemá úplně svoje místečko. Tohle bych už asi nikdy nepoužil, protože já jsem vždycky překvapen, jak se někdo umí někde vrátit. Takže bych jako netvrdil, že je to jeho konec kariéry. Nicméně vlastně ta konstelace, která teď je, ať už přímo v ČSSD, si myslím, tak i jako v té vládě mu není úplně nakloněna. Což ale může být jako za chvilku jako výhoda. Tak jako já, když se mohl vrátit, nebo se vrací Michal Hašek, pan Tejc může být, se na to vyplo, ne? To když někdo změní tady místního rodáka, tak se vypíná mikrofon. No tak já budu křičet. Slyšíte mě i zadu takhle? Tak, nebo Tejc může být ministr, tak si myslím, že tady se může vrátit kdokoliv, odkudkoliv. Když může být Andrej Babiš premiérem této země, když jsem, on již kandidoval, tak jsem napsal text do respektu, že když jako přichází Andrej Babiš, tak jednou se může stát, že přijde jako očišťovač pan Řebíček, říkám to správně Řebíček, že ten bývalý ministr, což byl takový, tak to si dokonce ozval i Andrej Babiš, jak ho můžu srovnávat. Myslím si, že můžu. Takže já bych si vůbec, jako ta paměť lidí je strašně malá. Já jsem si to poprvé asi nejlíp uvědomil, když poprvé, to znamená 2013, že jo, kandidoval Miloš Zeman, bylo to 2013, že jo. Tak jsem byl na takových jako debatách a tam mě nejvíc zaujalo, hlavně jako mladí lidé, jak z něj byl nadšení, jako že je vtipnej. To byl začátek kampaně, pak rychle jako prozřeli. A já jsem, tak jako jsem říct, jsem tak jako překvapený, a pak mi došlo, že prostě oni ho neznají. Že to není nic, jako, za co by se člověk měl divit, protože ta paměť je strašně krátká a když někdo chvilku zmizí a vrátí se, tak ty lidi to berou jako, že se vrací ten čistý kluk, který to vlastně s námi myslel dobře, protože v té době to bylo ještě vlastně prima. Takže z tohohle hlediska si myslím, že můžeme být překvapeni za chvíli, kde se ukáže. Si můžu k tomu doplňující otázku, bych se chtěl zeptat, jak si vysvětlujete tu změnu v ČSSD, když tam byly Dienstbierové, Zahorálkové, Sobotkové a najednou jako kdyby úplně z té ČSSD odešly a jsou tam vlastně ty Haškové a Tejcové a tyhle ty, jako na Fondinové a podobně, že tam chápu, že občani na to můžou zapomenout, jaký byly před 10 lety nebo před 5 lety, ale ty stranici, kteří tam jako hlasují na té konferenci nebo jejich kongresu, nebo se, tak jak je možný, že jako zapomenou a najednou, nebo jestli to půl na půl a vždycky to tam jako těsně nějak převáží, nebo jestli to Zemanovo vliv jako na tu ČSSD. Víte co, já si myslím, že kromě teda té krátké paměti, ale že to je projev nestálosti nebo nečitelnosti českého stranického systému. Já jsem asi tohleto, co vy popisujete, rozebíral už té mé první knížce Vládneme nerušit, kde byste, pokud byste byl volič ČSSD, tak byste zvolil v té době 2002 že Vladimíra Špidlu, pak byste měl Stanislava Grosse a končil byste s Jiřím Paroubkem. Během jednoho jediného volebního období. Tři úplně rozdílní politici s rozdílnými tezemi, nápady, myšlenkami, tam se to měnilo jako programově. A ta strana, to vlastně bylo víceméně jedno. Já si myslím, že vlastně ty strany se mnohem víc rozhodou na základě nějakého mocenského klíče než ideologického nebo programového. Takže i teď si myslím, že v tom referendu víc řeší, co nám to přinese, než co je teda program ČSSD, jak je naše místo na světě, co chceme jako té společnosti přinášet. A není to jenom problém ČSSD, jenom, že teď o ní jako konkrétně mluvíme. Takže v tomhle tom vlastně ta proměna není už tak překvapivá, protože k tomu docházelo i předtím a myslím si, že sociální demokracie neví, co sama vlastně chce a o čem chce být. A tohle ta nejistota podle mě stála nejvíc i za jejich jako tragickým pádem před těmito volbami nebo během těchto voleb posledních, protože tam myslím, že už i ti voliči netušili, tak
jako vlevo, víc pravo, ve středu, konzervativní, liberální, jo, takže v tom ten zmatek, myslím si, že se najednou i z té členské základny přel i na ty voliče. No ale neděje se tohle to teď i u ANO, kteří, jako jim je vyčítáno, že teda se odchylují od toho svýho směru a že přelétají tam, kde teda, že možná i tohle by mohl být důvod, že ztratí ty voliče. Ano, ale vůbec nemá ideologii a program. To je Andrej Babiš, to znamená, ale u něj, nebo u té strany, já myslím, že ty voliči to akceptují. Že to je něco jiného, jako těm tradičním stranám se podle mě promíjí mnohem méně, než těm, kteří jako znova jsou, teda zrovna jsou jako v tom draju. A myslím si, že u Babiše lidé hledají Babiše, ne ANO. Myslím si, že kdyby vůbec mu to nepřeju, nebo tak řekněme, kdyby odlétl na Mars Andrej Babiš, aby nezmínil, že se mu něco stane, což by mu rozhodně nepřál, tak ta strana končí podle mě, se rozpadne, protože jako koho by, kdo by ho zastoupil, ty lidé by najednou přemýšleli úplně jinak o tom hnutí. A jemu se podařil, to máte pravdu, že se podařil husarský kousek, on měl jiné voliče v první volební období a teď má jiné voliče znova. Předtím je víc středopravo, teď má víc jako vlevo. To nepamatuju, že by nějaké straně se takhle jako v krátkém období jako podařilo, ale tam je vidět, že on má cit na to, jak jako oslovovat ty, zrovna ty, kteří by na něj mohli slyšet. A může se stát, že v příštích volbách už na něj uslyší někdo, že vyčerpá třeba, jako ty, že jako vysaje a odhodí ty voliče a už nové nenajde, ale myslím si, že on ví, jak si kupovat hlasy. Piráty, jestli máte pro něj nějakou budoucnost? To se odhaduje mnohem hůř než u těch jiných stran, protože oni mají jako několik výhod a několik nevýhod. Výhody jsou, že je to prostě generační strana, takže jsou mladší, mluví normálním jazykem, někteří těch představitelé jsou výborní řečníci, velice pohotoví, jako zvládají to dobře. Nicméně je vidět zatím, jako zatím náznacích, protože z jejich pohledu si myslím naštěstí nemají vládní odpovědnost, že je to strana s neúplně jako promyšlenou představou o té společnosti, že by asi úplně skvěle uměli říct, jak se má regulovat, neregulovat něco kolem nějakých technologií, nebo já nevím, ale u věcí, které pracují s nějak, jako s širší tematikou té společnosti, znalostí příběhu té společnosti, tam si myslím, že mají pořád jako velké slabiny. Ale to se dá všechno naučit. Takže jako pokud vezmou ty chyby, které teď dělají, poučí se i z toho, že znova, protože to je menší strana, tak se jim to omlacuje mnohem víc o hlavu, než když podobnou hloupost udělá někdo jiný. Tak pokud se z toho poučí, tak si myslím, že tady můžou fungovat i další volební období jako poměrně silná strana, ale hůř se to jakoby předvídá, protože zároveň tím, jak to není monolit, což je v mnoha ohledech jako výhoda, tak to může přinášet i víc chyb a ta společnost se z toho může unavit. Co bude podle mě úplně největší výzvou pro ně, je to, že když tato vláda vznikne, tak oni ve svých vyjádřeních řekli, že budou klidně hlasovat s Andrejem Babišem a ČSSD o věcech, které budou považovat za dobré. Což znamená, že tu vládu udrží při životě. A teď je velká otázka, co jejich voliči. Jestli jim to nebude vadit. Jestli nebudou vyžadovat ne úplně 100% jako tu nulovou ochotu s nima spolupracovat, ale aspoň, ať s nima souhlasí jenom, když jde o přežití státu, já nevím, ale jinak prostě s nima nehlasovat a nechat je v tom vykoupat. Tam uvidíme, jak budou přísní jejich voliči. Já budeme si všimnout, že je to možná, že je to problém za český politický scén, že je ten málo lidí, myslím si, že to je obrovský problém. Já jsem to rozebíral právě v tom Vládeme nerušit. Já jsem tam rozebíral na, nevím, jestli to bylo ČSSD nebo ODS na příkladu, na jednoho kraje, když se jakoby rozdělí ty hlasy potom vlastně na ty buňky, jak málo lidí rozhoduje o celkem zásadních věcech.
A od té doby se to jenom zhoršuje. Pak byl jako dokonalý Úsvit, že jo, který měl víc poslanců než členů, což je pozoruhodná věc. Ale prosím, ano, ale tam to bylo jako průlom, že to bylo poprvé u ní. Myslím si, že to je jako obrovské riziko pro Českou republiku, protože to znamená, že budou přesně vznikat, zanikat tyhle ty obchodní strany, jako byly Věci veřejné, Úsvit, SPD, tam jde jenom o peníze, že jo, vlastně nic jiného. A takových jako projektů může přibývat a ty klasické strany si zase tím jako mají problém, že jim nedorůstá nějaká elita, kterou by prostě politicky potřebovali. A tam se zkombinovalo to, že těho Češi měli, nebo mají malý zájem vstupovat do stran, nicméně ty strany dlouho vlastně oni ani moc nestály a docela se snažili vytlačovat, protože se báli konkurence. Ale já si myslím, že tady bych byl asi pesimista. Já myslím, že se nezmění to, že Češi prostě nebudou vstupovat jako ve velkým, jako samozřejmě nějaký lidi, to bylo vidět i po těch prezidentských volbách, že prostě někteří lidi říkali, tak teď, to je ten moment, já vstupuji do politiky, ale pořád jsou to jako jednotky, desítky možná rozhodněné, tisíce nebo desetitisíce. No je to jeden z nejvýnosnějších biznisů, jako když se člověk dostane, nebo když se strana dostane do sněmovny, tak to je velice lukrativní. Jsou to vlastně nejvýdělečnější nevládní organizace, což se tady moc často neříká. Prosím? No, já už nevím, jaká je ta částka, ale jako vlastně to, co se vynakládá na peníze pro strany, jsou miliardy. No, celkově musím říct, že za poslance za rok je tam 1 200 000 za vlád. Ano, vidíte. Když se ještě zeptal, jaký máte názor na to, jak se podělat všechna individuální témata, protože ty problémy reálně existují. Tady naši věci musím být mladé generace. Samozřejmě tak předvistrpadový návěk, ale to si je revolutní, že jo, to už vyzelo, ale když odlídneme teda dění okolí zadních, které jim bylo vždycky teda šťastný, takže kde to je dneska? Proč mě to nezajímá? Já si myslím, že za prvé máte pravdu, za druhé si myslím, že to je obrovský malér a za třetí si myslím, že to je dané tím, co jsem vlastně už předtím trochu naznačoval. Tady víceméně téměř všechny, zejména čím blíž k dnešku, tak tím hůř, ve vztahu k tomu životnímu prostředí prostě přistupovali, že to je téma prostě pro nějaký ekoteroristy, šílence a že se to dostávalo čím dál tím víc na druhou kolej. A pokud dneska bereme, nebo se mluví o suchu, o tom naprosté katastrofě, co se děje prostě v Jeseníkách s lesama a kolem, tak to jsou naše činy. A tady mimochodem, když se bavíme o Andreji Babišovi a o jeho rizicích co do politiky, tak to, že je jeden z největších majitelů těch obrovských lánů, tam si myslím, že bychom skoro klidně mohli mluvit o zločinu, protože prostě nám to bere vodu. A to, že nejsme schopni, že my jsme okamžitě připraveni chytit jakýkoliv aktivistu, že se splet před 10 lety, nebo že někde něco plácnul a to je ten důkaz, jako nevěřte jim. Ale tahle ta obrovská, prostě gigantická lobby, která se mílí každý rok, stojí nás to teď prostě některý obce téměř jako existenci a furt se nic neděje. Skoro se o tom nemluví. A já myslím, že to je dopad toho, že se prostě vytvořil dojem, převládající dojem, že kdo řeší životní prostředí, tak je prostě nějaký ekošílenec a brání jako rozvoji. Že to je furt ten bolševismus, prostě poručíme větru dešti, širé lány a že vlastně se chvilku změnilo na začátku 90. let, ale pak se to vzajelo podle mě úplně zpátky a hodnotíme podle toho, co nám to přinese za výnos při těžbě nebo sklizni, ale nějaký dlouhodobý horizont, to prostě tady není. Vůbec. Narazil na to téma vztah šéf-redaktor Majitel. Myslíte si, že by Mladá fronta vypadala stejně, kdyby byl šéf-redaktorem Jaroslav Plesl a nebyl vtedy majitelem Andrej Babiš? A zároveň tam ještě z mýho pohledu je Plesl takový hrozný jako mačomen a takový ten já vím všechno nejvím. Předpokládám, že by ho možná znáte líbě, jestli byl takový vždycky. Byl. A myslím si, že do značné míry
nějaké jakoby podobě by ta Mladá fronta dnes asi vypadala stejně pod jeho vedením, kdyby nebyl Andrej Babiš, ale myslím si, že by tam bylo víc té investigace a taky, když se podíváte na jeho texty, než přešel jako pod Babiše, tak byl k Babišovi jako hodně jako kritický, řadil ho mezi ty jako přední strůjce zdejšího korupčního systému, a teď píše, že to je úplně naopak, a myslím si, že kdyby Babiš nebyl majitelem toho titulu, takže by se víc snažil hledat příklady toho, že je součástí toho korupčního systému, že bylo víc pátrání po tom, co se děje, kde se dělají nějaké dohody a tak dále. Takže v tomhletom ohledu si myslím, že to vliv má na to, jak to i na tu přímo jako jeho práci. Tady jste mluvil o těch mzdách, tak jestli přejete taky svým zaměstnancům. Jestli přejete taky svým spolupracovníkům pěkný mzdy. Pěkný mzdy v médiích je vlastně trochu nonsens. Jsou tituly, které mají jako nějaké jakoby celebritní v vozovkách jakoby redaktory, které mají velice jako dobré platy. A ty projekty nové, které jako vznikají, jako nové, jako velký ten Seznam, asi celkem posunuli zase dál někam tu hranici jako těch platů pro ty, o které se jako hodně stojí. Respektu se vždycky pracovalo, protože tam člověk chtěl být, ne kvůli platu. A dřív to bylo jako úplně tragický, to znamenalo, že pokud chtěl člověk založit rodinu, tak musel víceméně odejít, protože prostě se tím nešlo uživit. Teď je to lepší a nicméně pořád jsou to platy rozhodně neadekvátní té náročnosti a odpovědnosti, ale dá se s tím nějakým způsobem jako vyžít a já samozřejmě můžu to ovlivnit do nějaké míry a snažím se v tomto ohledu to jakoby ovlivnit, nicméně pořád platí, že v Respektu jsou ty platy nižší než ve většině jako titulů a ty jednotliví redaktoři, kdyby šli kamkoliv, velice často dostávají nabídku téměř řekni si cokoliv nebo dvojnásobek to, ale nechce se jim úplně. Prostě myslím si, že ta svoboda, kterou mají v tom Respektu, je v tomhletom a i to prostředí je pro ně nějaká složka toho platu. Což samozřejmě člověk na to nesmí jako to zneužívat a přehánět, ale velká část lidí třeba, která když přicházela z nějakých médií do Respektu, tak šla s vědomím, že budou brát méně, než tam, kde byli. Takže je to takový jako balanc, ale zase mají svobodu, myslím si, že mají šéfa, který bere ohled na i to nasazení, který mají, to znamená, snažím se občas je od té práce odehnat, místo naopak, takže v tomhletom ohledu je to nějaký kompromis, ale jako drtivá většina té redakce kdekoliv jinde by měla výrazně větší peníze. Další dotaz. Byla ta finanční motivace taky pana Macháčka, který do nás vašel? Po mě nemůžete chtít, abych vám... Mě dostalo, mě to zprošokovalo, že to si bývají investitivní novinář, si změnil stranu. Ne, já to o tomhle tom, byť asi vím, jak to je, tak o tom nechci mluvit, ale můžu jako potvrdit, že ten šok asi nebyl jenom u vás a je to jeho volba. Na českou redakcí souvisí na ten třetí dotaz, kolik je třeba procent odběratelů digitální verze, kolik papírový, kolik máte třeba předplatitelů, nebo jak se to změnilo za ten poslední rok, nebo tak, jestli mi představu. My máme jako letos činí prodaný náklad asi 36,5 tisíce, což je, myslím si, že ten loni v průměru to bylo kolem 34, myslím, že tak nějak. Vždycky tam máte nějaký díl,
jako platících čtenářů, ale kteří nejsou zaneseni do toho prodaného nákladu, protože prodaný náklad, to je oficiální číslo, kde vy musíte splňovat nějaké požadavky, to znamená, pokud to nedosahuje nějakého čísla, tak se to nevykazuje, ale jako těch platících čtenářů prostě máme ještě víc. Nicméně i v tom jako vykazovaném je, jako, je letos nárůst. My máme z toho předplatitelů papíru, ale kteří jsou, někteří mají kombinované předplatné i digitálu, protože to jako nabízíme, tak nedokážu teď úplně vyndat, kolik z nich má v obojí, ale z těch 36,5 tisíce máme 19 tisíc předplatitelů, což je naprosto úžasná jako suma. Myslím, že z týdenníku, jako pokud je o předplatitel, tak máme nejvíc. Je to chvíle, co jsme oslavovali, že jsme překročili jakých 17 tisíc digitálu. Čistě, který mají jenom jako digitální, tak tam je to kolem nějakých 3,5 tisíc, jestli si to dobře pamatuju. A ten zbytek je volný prodej, to znamená, že to kupují lidi na stánku. Ptáste se ještě na něco, nebo? Možná jenom bych doplnil, jestli uvažujete o tom ten váš úvodník v audioverzi a mluvit vy, že by si to člověk ještě víc personifikoval. Ne, protože že neumím číst na hlas. Ono je to strašně těžká disciplína a já jsem to jednou udělal, protože tam byla chyba nějaká, už to nepamatuju, technologická, takže jsme to museli jakoby načíst, takže jsem to načet. Bylo to utrpení. Navíc já jsem jako z divadelní rodiny, moje mamka mimochodem tady dlouho režírovala v Plzni, a já už když jenom vystupuji někde v televizi nebo tak, tak potom vždycky s tím mluvím, tak nedělal si tečku na konci, měl tam být akcent, měl si víc artikulovat, opakoval si to, takže jako tohle bych nemusel zažívat jako každý týden, takže to nechávám profesionálně. My vás rádi slyšíme, já se hodně kritizuje a děkuji za vaši práci. Díky moc. Poslední dotaz publika. Já se zeptám, já vnímám v univerzitním prostředí, že vlastně je velmi malý zájem nebo vůbec povědomí o politice, kdyby se taky různě směnou různým rozměrům a spousta lidí vlastně vůbec neví, že někdo takový existuje. A jestli, jak je váš, vlastně váš názor, a myslím tomu, že to třeba srovnat s historií nebo se zahraničí, jestli je to tam nějaký. Já bych řekl, že se to jakoby mění, taky asi hodně záleží na tom, bych možná řekl i podle míst, jak jde, že vlastně někdy ten zájem člověka jakoby překvapí, že je docela jakoby velký. Ale obecně máte jakoby pravdu, já to částečně zmínil v té knižce, my máme, jako Česko má velký problém v tom, že mladší generace nemají o politiku téměř zájem vůbec. Je to vlastně třeba, když se dělají ty výzkumy v rámci země OECD, tak jsme měli úplně nejnižší podíl jakoby zájmu. Řekl bych, že se to trochu mění kolem těch, už od těch parlamentních a potom i prezidentských voleb, a že se to bude měnit dál. A myslím si, že těch důvodů je víc. Jeden je ten, že vlastně Česko dlouho se zdálo, že je země bez problémů, příjemně se tady žije, taková stabilní země. Máme z postkomunistických zemí skoro nejmenší stěhování se nejenom po své zemi, ale i do zahraničí, a když už někdo studoval, tak se většinou vracel, což opravdu třeba Poláci mají obrovskou část pryč, Slováci vlastně taky a tak. Takže v tomhle tom jsme opravdu jakoby výjimeční. Myslím si, že vliv má i nezájem politiky a politiků o mladší generace, protože oni se rozhodují primárně podle cílových skupin, které chodí volit. A protože mladí moc volit nechodí, tak je moc neřeší, což ještě víc podporuje ten pocit těch mladých, že se zajímat jakoby nemají. Je to, myslím si, že to je vlastně něčem tradiční, že my, když vlastně ty mladší ročníky a studenti hráli v našich dějinách až jako unikátně zásadní roli, ať se vezmete do roku 1848,
za Masaryka 18, 39, 48, že vždycky vidíme ty zbouřené nebo protestující, někdy zabíjený, zavražděný a tak dále, 89. Nicméně vždycky to byla celkem úzká skupina jako hodně aktivních jakoby lidí. Takže v tom bych neřekl, že to je úplně výjimečné, nicméně to prostě není dobře, protože to znamená, jako mnohdy potom i ten nezájem se nese jako i dál v tom věku. Takže já doufám, že se to měnit bude a ta situace si myslím, že tomu nahrává, protože mnohem víc než kdy jindy je vidět, že ta politika prostě vstupuje do těch životů. A já i na těch debatách, jako podobných, jako je tady, nebo i v korespondenci, co mi chodí, tak se právě setkávám s tím, že mi píše, a nejenom mladí, ale i trochu starší, jako třeba i v mém věku, jako šokovaný lidi, že si myslí, že ta politika je zajímat nemusí, ale teď se ta politika prostě začala o ně zajímat. Takže musí i oni se o ní zajímat. Takže já si myslím, že se to měnit bude a jestli ne, tak to s námi úplně nebude jako dobrý, protože my potřebujeme tu novou energii, nový pohled na věc, jako nové lidi i v té politice, ale i v té, řekněme, angažované občanské společnosti. Ale je jako, ještě pořád je to trochu lenivý, ospalý. Zároveň třeba říct, že se těžko hledá ta otázka, nebo to odpověď na tu otázku, co teda vlastně by člověk měl dělat. Jak se může projevit v tom angažmá, ale řekl bych, že teď je to, všechno se to dostává do nějakého pohybu a vlastně ten narůstající nepokoj evidentně jako přinese i ty mladší do nějakého dění. Tady tři krátké dotazy. Z jakého důvodu jezdíte na podobné přednášky? Protože si myslím, že to má smysl. Asi je budu teda trochu redukovat, musím se přiznat, protože jsem to přepálil a jich moc. A ne, to pozdě vždycky. Ale... ne, ale ono je to, jako člověk taky musí myslet i trochu na sebe, na tu práci a tak dále. A teď jsem jenom za 14 dní byl od Bratislavy, Chomutova, Brna, Prahy, teď během tohle týdne mám tři, že jo, jsem předevčírem dneska, zítra, takže jako to trochu musím redukovat. Nicméně těch důvodů je víc. Zaprvé si myslím, že novináři mají být vidět a že mají vysvětlovat, co dělají a že ta veřejnost má nárok znát svého novináře a ptát se ho. Považuji to za důležité pro sebe vidět, na co se lidi ptají, co je zajímá. Vidím nějakou prostě náladu v té společnosti, která tak jako zajímá třeba naše čtenáře. A dodává mi to i nějakou energii, byť mi to jako třeba bere, řekněme, nějakou sílu, ale energii v tom, že se člověk, že se něco dozvídá, tak právě z těch lidí, já jsem takový akumulátor, jak vysává ty, když se budete cítit večer unaveně, tak sama zvysám. Takže v tomhle tom si myslím, že to má prostě nějaký smysl a taky já potřebuju jako ten kontakt, myslím, nejenom sedět, prostě psát nebo se bavit z politiky, ale i nechci říct s normálními lidmi, že i politici jsou normální, ale ne aktéry třeba tak. Poslední dotaz od vás nesmou do ČT? To je složitější otázka. A já jsem jako vysvětlil v nějaké krátkosti. Já jsem nějakou dobu jsem tam nebyl. 3,5 roku mě jakoby nezvali z nějakých důvodů. Pak mě chvíli jakoby zvali a pak se mi další 3,5 roku mě nezvali. Pak mě pozvali jednou, dvakrát na jakoby blbosti a pak bylo před volbama a jak před parlamentníma, tak před prezidentskými volbami a oni úplně přestali zvát novináře. Asi až na jeden, dva případy. A vždycky, když bylo po těch volbách, tak se mi jako najednou ozvali, ať jestli bych jako mohl přijít, byť je to jednou jako za 3 měsíce nebo tak. A já jsem jim řekl, že jako, když nechtějí zvát před volbama, z čehož asi mají nedůvěru z toho, že by člověk říkal něco adekvátního, tak já tam nechci chodit po nich. Takže je to kombinace jejich nechuti a mý nechuti jako hrát nějakou stafáž do zdání, že tam ty novináři jsou, i když nejsou. A když se díváte na Ráno, na Studio 6, tak tam máte
vždycky politology, už ne novináře, takže vlastně se i zajímavě jako proměnila ta role politologů, že už to nejsou sociální věci, ale jsou to komentátoři, takže se zdá, že vlastně ani ty novináři moc jako nevadějí, teda nechybějí, tak je to taková kombinace těch důvodů. No já budu určitě mluvit se všichni Plzeňáky a za přednášku jdu. Děkuji moc krát, že jste dorazili. Strašně se toho vážené. Prosím vás, respekt a potlesk.